Tak příjemný dobrý večer. Děkuji za pozvání. Nevím, jestli to bude lepší s mikrofonem, nebo uslyšíte mě takhle? Tak v tom případě se obejdeme bez mikrofonu. Aspoň to nebude dělat kravál. Já jsem si tady pro vás něco připravil. Uvidíte, že budu v průběhu toho večera přepínat mezi třemi prezentacemi. Přiznám se, my si v rodině střídáme nějakou chřipku momentálně, takže než jsem jel sem, tak jsem 5 hodin spal, abych se sem vůbec byl schopen dostat, takže jsem si bohužel nepřipravil něco úplně z brusu nového pro vás, čili budu mezi tím přepínat, nicméně obsahově se to samozřejmě bude držet tématu, které bylo anoncováno. Když se budeme bavit o Rusku v mezinárodních vztazích, o tom, jakým způsobem a proč se Rusko chová a tak dále, tak je potřeba si uvědomit, a myslím si, že je vhodné tím začít, že Rusko je velmoc. To se nám může nelíbit, nebo se nám to naopak může líbit, ale v zásadě je zbytečné s tím polemizovat. Prostě to je jeden z objektivních faktů. Ten termín velmoc se objevuje během jednání Vídeňského kongresu, to znamená na konci napoleonských válek v letech 1814-1815, což je shodou okolností také poprvé, kdy se Rusko vlastně stalo plnohodnotným, nikoliv jenom okrajovým, ale skutečně plnohodnotným spoluarchitektorem systému mezinárodních vztahů v evropském, potažmo světovém uspořádání. Tehdy Rusko vydrželo komunikovat na stejné, řekněme, názorové nebo hodnotové a názorové vlně s ostatními evropskými mocnostmi do Krymské války. To znamená zhruba do těch let 1853-1856, kdy bylo v Krymské válce poraženo. Pak následovalo 20letí, které je charakterizováno výrokem tehdejšího ruského kancléře Gorčakova, že vlastně Rusko se otočilo k Evropě zády, místo toho, aby i nadále participovalo na tom, co se dělo v Evropě, tak provádělo velmi úspěšné výboje v Ázii. A tenhleto období je známé právě tím Gorčakovým výrokem, když se ho jeho evropští partneři ptali, jak si, co se děje, jestli se Rusko urazilo, tak ten výrok prostě je takový hodně citovaný i od současné ruské administrativy, že Rusko se neurazilo, Rusko se soustřeďuje. Soustřeďuje se na svůj vlastní rozvoj. Víme, že se potom Rusko znovu zapojí do těch velmocenských záležitostí v podobě první světové války, která pro něj dopadne katastrofálně, Rusko se vnitřně zhroutí, dojde tam k nesmírně krvavé občanské válce a vlastně na základě té občanské války se objeví nový, kvalitativně úplně nový aktér, Svaz sovětských sociálních republik, nebo nejspíš teda nejdřív sovětské Rusko, od roku 1922 Svaz sovětských socialistických republik, který neměl žádný menší cíl než ovládnutí celého světa. Pokud jste někdy viděli sovětský státní znak, tak zjistíte, že tam je zeměkoule a nad tou zeměkoulí se prostě vznáší emblém srpu a kladiva. Lenin prostě prohlásil, že Rusko je pro něj otépka chrastí, kterou zapálí plamen světové proletářské revoluce, a na konci tedy měla být totální kvalitativní proměna systému mezinárodních vztahů, založená tedy na tom, že celý svět bude ovládnut marxisticko-leninskou filozofii, ideologii, podle toho, jak to chcete chápat, pod vedením primárně ruských bolševiků. Tohleto z mého úhlu pohledu, a samozřejmě s tím nemusí každý souhlasit, zaplať pánbů, skončilo, když se Sovětský svaz rozpadl a objevuje se nám Ruská federace jako další aktér, který chvíli umí, chvíli neumí, chvíli chce, chvíli nechce s těmi ostatními v systému komunikovat. Když se vrátím zpátky, tak vidíme, že těch původních velmocí bylo 5. Všechno to byly evropské státy a vůči jednomu každému z nich můžeme mít z nějakých důvodů pozitivní nebo negativní vztah podle toho, co o nich víme, co o nich nevíme, jak moc jsme jejich aktivitami byli nebo nebyli postiženi. Například u Čechů se tradičně poměrně velmi solidní jaksi pověsti těší Velká Británie. Když jste v Irsku, tak zjistíte, že v Irsku není méně populární stát, než je Británie a britský imperialismus. Když se podíváme na Prusko, tak buď to můžeme Prusko vnímat jako tu zemi, která sjednotila Německo a je zodpovědná za rozpoutání dvou světových válek, takzvaný pruský militarismus, anebo můžeme vzít Prusko jako první stát, který například zavedl úplnou náboženskou svobodu v Evropě. Čili můžeme mít Prusko liberální a Prusko militaristické.
případě Ruska je tomu samozřejmě také tak. Na půdě společenských věd, což je tedy obor, kterému já se věnuji, máme tu možná výhodu, možná nevýhodu, že nemáme absolutní pravdy. Můžeme konstatovat fakta, typu kdy se co stalo, kdo tam byl nebo nebyl, kolik tam zemřelo nebo nezemřelo lidí, jaká jsou nějaká čísla, objemy prostě výroby a tak dál, ale interpretace všech těchto údajů, ta už se potom liší podle toho, kdo si tu interpretaci objedná nebo kdo si tu interpretaci kdo se do té interpretace pustí. Já samozřejmě nevím, jestli vám moje interpretace bude nebo nebude vyhovovat, bude potom prostor pro diskuzi, tak třeba to budeme nějakým způsobem korigovat. Co je podstatné, velmoc má velký vojenský hospodářský potenciál, v případě nutnosti je velmoc schopná uchýlit se k unilaterální akci, působí na velkém, optimálně globálním prostoru a má vůli jako velmoc působit. Tohle to všechno nepochybně Rusko charakterizuje, historicky i v současnosti. Dokonce jsme se dostali tak daleko, že jeden z nejvlivnějších lidí, který v současném Rusku působí, svého času měl velmi blízko k prezidentu Putinovi, dneska je přece jen už poněkud jaksi stranou a vypadá to momentálně, že jeho hvězdná hodinka už proběhla, Ladislav Surkov, ten dokonce prohlásil, že suverenita rovná se schopnost jednat samostatně. My Evropané, nejen Česká republika, ale všechny ostatní evropské státy, včetně Francie, Británie, Německa, nejsme suverénní, protože jsme v Evropské unii, která nějakým způsobem podvazuje naši schopnost jednat samostatně. Rusko, Čína, Spojené státy prý jsou suverénní. Nicméně tyhle ty věci, to je obecná definice toho, co si pod termínem velmoc a proč potřebujeme. A pro Rusko samozřejmě tyhle ty věci platí některé stoprocentně vůle, jako velmoc působit, působení na velkém globálním prostoru. Některé samozřejmě tam jsou určité limity, to se týká zejména velikosti vojenského, respektive hospodářského potenciálu. Hlavní body ruské cesty k pozici velmoci se dají určitým způsobem stotožnit s tím, jakým způsobem se objevoval a rostl ruský stát. Tady máme vlastně zaznamenány, já už jsem o některých z nich mluvil, ty hlavní milníky, kdy se vyvíjela ruská státnost. Co je prosím pěkně podstatné, všimněte si, že to první, co je na tom panuje shoda, že to je vlastně ta kolébka ruského státu, to se nejmenovalo Rusko. To se jmenovalo Velkoknížectví moskevské. Když se podíváte na dobové mapy, tak zjistíte, že pojem Rusko se skutečně objevuje na, řekněme, politických mapách poměrně velmi pozdě, protože tam dlouhou dobu ten prostor byl definován prostřednictvím pojmem moskevské velkoknížectví nebo takzvané Most, takzvaná Moskovie. Moskalové to byli jaksi lidé, kteří tam byli. Tahle ta věc je docela zajímavá, v tom kontextu, že velice podstatnou součástí ruské sebeidentifikace ve světě v tom systému mezinárodních vztahů je historie. Pokud někdo z vás umí rusky, určitě tady takový budou, nebo pravděpodobně už dneska všichni umíte anglicky, stačí se podívat na webové stránky ruského ministerstva zahraničních věcí, má to jednoduchou webovou adresu www.mid.ru a hnedka na té úvodní stránce je velký článek, který tam je v ruské čtině teda, a je to přeloženo do angličtiny, ministra zahraničních věcí pana Lavrova, kde vlastně je napsáno historie a Rusko. A tam vlastně on velice košatým způsobem, dá se tam řada míst samozřejmě rozporovat, to jsme u té interpretace, ale on velice košatým vlastně způsobem ukazuje, že Rusko je svou historii předurčeno k tomu, aby hrálo nějakou významnou, výjimečnou roli. A začíná tam s Ruskem, jakožto s aktérem mezinárodních vztahů, operovat podstatně dřív, než se Rusko objevilo. My skutečně o Rusku, jako o tom významném aktérovi, který začíná nabírat a potom se stává, začíná nabírat ty atributy mocnosti, a potom se stává mocností, tak o něm můžeme hovořit vlastně teprve od toho období, kdy se z ruského carství stává za vlády Petra Velikého ruské impérium. Předtím je to samozřejmě mocnost, silná, ale mocnost do značné míry izolovaná. Tohleto teď můžeme přeskočit, to pro nás není důležité. Co je pro nás důležité, je možná pohled tady na tuhletu mapu. Protože to ukazuje růst ruského státu, jak vidíte, od toho roku zhruba 1300 do roku 1796. Vidíme tady spoustu barev. Všechno to, co není Rusko, je bílé. Všechno to, co tam jsou ty barvy, tak to ukazuje ten teritoriální růst
ruského státu. Moskva, jakožto místo, kde se nakonec vlastně skoncentrovala veškerá moc na začátku těch měst, které se přetahovaly o to, kdo z nich a proč bude tomu prostoru vládnout, byla celá řada. Všichni známe Kyjev a Kyjevskou Rus, Novgorod, Suzdal, Vladimír, samozřejmě Moskva a tak dále. Tak vlastně to území Moskvy, moskevského knížectví, ze kterého se potom ve 13. století stalo moskevské velkoknížectví, tak ono bylo začalo poměrně velice malé. Ono to nebylo výrazně větší než je Morava. Ale z tohohle toho jádra, relativně malého, to potom začalo růst. A dynamika toho růstu je dechberoucí. Když se podíváme, tak tady vidíme tenhle ten modrý prostor. A tenhle ten bledě modrý prostor, to je vlastně velkoknížectví moskevské. To je území, kdy se podařilo Moskvě ovládnout ostatní ruské městské státy. Něco podobného, jako u nás Přemyslovci se dokázali vymezit proti Slavníkovcům, že jo, a tak dále, tak podobně. To je fenomén, který známe v zásadě z každého evropského státu. A potom velkoknížectví moskevské, které ovládlo tato území a ještě potom tady tohleto, tak ovládá tu obrovskou, řekněme, fialovou plochu, která je na severu, a to je plocha republiky Novgorodské. Když Moskva ovládla Novgorod, což je, řekněme, konec 15. století, tak rozloha toho moskevského státu, velkoknížectví moskevského, byla přes 2,5 milionu čtverečních kilometrů. Byl to bohatě největší stát v Evropě a téměř nikdo o existenci toho státu nevěděl v Evropě. Rusko nemělo komunikační kanály, kudy by mohlo nějakým velkokapacitním způsobem s Evropou komunikovat. Bylo odděleno, bylo obrovské množství těch území leželo v těch neostinných severo, vlastně východních částech Evropy, kde kvůli klimatickým podmínkám může žít jenom velice málo lidí, navíc většinou nějaký celoročně. A tak dál a tak podobně. Zná něco obrovského, co leželo hned vedle Evropy, ale Evropa o tom nevěděla a Rusko moc nevědělo o tom, že vedle existuje Evropa. Zhruba od roku 1552 to v Rusku vládne známý panovník Ivan IV., zvaný teď Hrozný, až do roku 1914, čili víc než 350 let, se podařilo těm vládcům, kteří nejprve sídlili v Kremlu a později se přestěhovali do Sankt Petersburgu, tak se jim dařilo neustále připojovat nová území. 350 let teritoriálního růstu, kdy to území pod vládou tedy ruských panovníků rostlo průměrným tempem 140 km čtverečních denně, tedy více než 50 000 km čtverečních ročně. Žádný jiný stát v lidské historii nerostl tak rychle a tak dlouho. Máme tady jenom jednu jaksi výjimku, a to je růst mongolského impéria zhruba od roku 1206 do roku 1295, ale to se potom rozpadlo. Tam to narostlo ještě rychleji a pak se to zhroutilo. Každá ta část fungovala jinak, nicméně tohleto drželo u sebe. A v tomto bylo naprosto úžasné. Ten růst ruské moci je hodně spojen s schopností vyrobit a používat moderní vojenské technologie. Tady máme krásnou ukázku, pokud jste někdy byli v Kremlu. Tak víte, že to tam stojí, takzvaná car puška, čili největší tělo, které bylo v Rusku tehdy odlito. Nikdy z něj nebylo vystřeleno, nicméně jako ten symbol moci, to je jaksi monumentální záležitost. A samozřejmě, že ekvivalentem toho jsou dneska všechny ty rakety, které Rusko má k dispozici. Když se podíváme znovu na tu expanzi, tak tady vidíme ten základ, o kterém jsem předtím mluvil, a tady potom vidíme ten další teritoriální růst ruského státu. Všimněte si, že od roku 1533 do roku 1689 drtivá většina těch území je připojena v Ázii, opětně v tom severním kvadrantu, řekněme, Ázie. To znamená v místech, kde za prvé téměř nikdo nežije, a za druhé, a to je velice podstatné, kde neexistovala žádná mocenská konkurence. Rusové zabírali stále další a další území, ale na rozdíl od Číňanů, Indů, malých evropských států, které neustále válčily proti sobě, drtivá většina na těch území, něco takového dle, tam nikdo nebyl. Tam nebyla žádná mocenská konkurence, tam vlastně stačilo přijít a tím pádem to bylo vaše. Všimněte si, že v tuto dobu jediný zisk území směrem do Evropy
A to je vlastně ta část Ukrajiny, takzvaná levobřežní Ukrajina, která byla připojena k ruskému státu v důsledku takzvané Perjaslavské smlouvy po povstání Bohdana Chmelnického, úspěšném povstání Bohdana Chmelnického, čím začíná vlastně eroze polského státu a začíná vlastně mocenský vzestup Ruska směrem do Evropy. Ponecháme stranou pro tento okamžik, kdyby vás to potom zajímalo, jak se k tomu můžeme vrátit. Střední Asii, Kavkaz, Dálný východ. U Dálného východu se zmíním jenom o jedné věci. Podívejte se na tohleto území. To je poslední ruský teritoriální zisk v Asii, získaný na Číně v roce 1860. Ta věc je docela zajímavá, protože Čína i tohle vnímá v kontextu podpisu takzvaných nerovnoprávných smluv, čímž Číňané vlastně označují tu část historie, která začíná porážkou Číny v takzvané první opiové válce 1839 až 1841, kdy jim takzvaní cizí ďáblové, což většinou byli Evropané, ale taky potom Japonci a Američané, začali vnucovat smlouvy, kterými se zaprvé zmocňovali části čínského území, za druhé si vynutili jakýsi privilegovaný obchodní vazby uvnitř Číny. Čili mocenský vzestup Číny mimo jiné dříve či později jak si začne počítat i s tím, že tohleto území bylo vlastně od Číny odtrženo až v roce 1860. Ale ponechme ten Dálný východ zatím jeho osudu a podívejme se tam, kde nás to zajímá. Do Evropy to je ta, řekněme, cihlová barva. 1689 až 1801 vidíme tady ten imperiální výboj směrem do Evropy. On měl tu svoji z pozice Ruska západní a jižní větev, kdy směrem na západ nejprve bylo mocensky vlastně z té konkurence vyhozeno Švédsko, potom bylo totálně zlikvidováno Polsko v průběhu takzvaného trojího dělení Polska od roku 1772 do roku 1795 a nakonec tady na jihu úspěšná expanze proti Osmanské říši a podařilo se vlastně v 80. letech dotknout se vlastně tady toho severního pobřeží Černého moře. Po napoleonských válkách je potom ještě připojeno Polsko s tou vlastně částí, kde je Varšava a od té doby se vlastní území ruského impéria směrem do Evropy už nepohnulo. Tady vidíme, co bylo švédské a o co je Rusové připravili. Tady vidíme, jak vypadalo Polsko, kam až všude sahalo. Všimněte si součástí Polska svého času Minsk, Kyjev, který už tady sice máme mimo, ale Kyjev svého času byl také součástí Polsko-Litevské unie. Či to byl gigantický stát, o který se vlastně Rusové, Prusové a Rakušané společně podělili, přičemž Rusové získali tu lví část těch území a úspěšně se vysunuli směrem do Evropy. A tady potom vidíme ten okamžik, kdy se začne používat termín velmoc. Tady vidíme vlastně ruské impérium jako součást toho evropského velmocenského koncertu. Všimněte si tady, prosím pěkně, ono to bohužel není úplně vidět, že tadyhle máme Prusko, ale tady tenhle ten výběžek, tady je Varšava, to je tedy ten zisk Polska, ten nejzápadnější postup, teritoriální postup Ruska v jeho dějinách. Tohle to je dobový snímek, obraz samozřejmě, který ukazuje zasedání Vídeňského kongresu. Co je podstatné, všimněte si, všichni tam sedí pospolu, samozřejmě někteří stojí, jiní sedí, ale vlastně ten obraz evokuje jakousi atmosféru příjemné konverzace. Všichni jsou si rovní, hovoří francouzsky, všichni ty gentlemani se znají, patří k vysoké evropské šlechtě a debatují o tom, co se v Evropě bude dít. Také se tomu říká Evropský tančící kongres, jeden z těch juchajících, tady ten uprostřed, přemá zelenou uniformu, což je tradiční ruská imperiální barva, to je ruský car Alexandr I. Tohle to jsou okamžiky, a celkem za to se to dá pochopit, které Rusku vyhovují. Rusko je vítězné a spolu s ostatními rozhoduje o osudech světa, případně Evropy. No a tohleto juchání mělo svůj symbolický vrchol v okamžiku,
kdy se Sovětský svaz stal vítězem druhé světové války, to všichni víme, kdy v Evropě vzniká to, čemu říkáme sovětský satelitní nebo východní nebo komunistický nebo socialistický blok, celkem jedno, jak to nazveme, něco, co existuje od roku 1945 v zásadě, byť to formování je 45 a 49, dejme tomu, až do konce 80. začátku 90. let, kdy nejprve končí vláda těch komunistických stran uvnitř těch sovětských satelitů a nakonec se v prosinci 91 rozpadá sovětský svaz. To jsou věci, které většinou víme, řada z nás je přímo zažila. A teď jde o to, jakým způsobem ty pohyby, které tam tenkrát probíhaly, jakým způsobem ty pohyby budeme interpretovat. Všimněte si tyhle těch dvou mapek. Situace v roce 1990 a situace v roce 2009. Poté, co dochází k tomu takzvanému Big Bangu, kdy Evropská unie, respektive Severoatlantická aliance, provede to mohutné rozšíření směrem na východ. A vidíme, že vlastně to v uvozovkách jediné, co zůstává na svém místě, jsou evropští neutrálové, Švýcarsko, Rakousko, tady to není vidět, ale tam určitě tušíte Švédsko, Finsko, ale co je tady vlastně z ruského pohledu neakceptovatelné, tak to je tenhle ten prostor, který mění barvu. Ta jaksi negativní, z ruského pohledu ta negativní moc se vlévá do toho prostoru, který má být jejich. Tady to vidíme jenom na mapě a tady tomu přidáme interpretaci. Můžete s tou interpretací souhlasit nebo nemusíte, to je celkem jedno, ale podstatné je, že je možné interpretovat to tímhletím způsobem. Připomínám, že když bylo to takzvané referendum na Krymu, tak celý Krymský poloostrov byl oblepen, všechny ty billboardy, tam byl plakát, který byl rozdělen takovýmhle způsobem. Na jedné straně měl ten Krym na sobě svastiku, kdyby zůstal součástí Ukrajiny, na druhé straně napravo měl ten Krym na sobě ruskou trikolóru. To znamená, to je něco, co je jaksi populární, co je hodně používáno nebo zneužíváno, zase záleží na tom, jakým způsobem to budete, jakým způsobem to budete vnímat. Znovu zdůrazňuji, nejde o to, jestli to považujeme za správné nebo za špatné. To ať si každý zhodnotí sám o sobě. Jde o to, že to je interpretace. A společenskovědní prostor, politika samozřejmě, to je do značné míry souboj interpretací. To je něco, co je podstatné, to je něco, co vstupuje do hry. Podívejte se na tenhle ten obraz. Tenhle ten obraz ukazuje, když angličtí kupci, celkem asi vidíte, kdo jsou Angličané, jsou přijati na dvoře ruského cara Ivana Hrozného. Ten obraz je důležitý z jednoho důvodu. Jedná se o 16. století. Jednoznačně poznáme, kdo je a kdo není Rus. Vidíme jinakost. To, že je něco jiné, to neznamená, že to je horší. Ale když vidím, že je něco jiné, přistupuji k tomu obezřetně. Může tam být úcta, může tam být strach, ale rozhodně to nepovažuji za něco stejného. Obrovský problém ve vztazích mezi Ruskem a Evropou obecně nastává v tom okamžiku, kdy Rusové přijdou do Evropy. My zjistíme, že na rozdíl od Turků, což je ta Osmanská říše byla tím druhým cizorodým prvkem na východním perimetru Evropy, oni jsou stejní. Ale to, co nevidíme, je tu jinakost, která je uvnitř. Tu jinakost, která reflektuje jiný kulturně civilizační, historický, hodnotový, ekonomický a tak dále význam. Jim i nám by bylo lépe, kdybychom na sebe nepohlíželi jako na stejné, ale jako na odlišné. Znovu zdůrazňuji, nikoliv jako na lepší a horší. To ať si tam každý dosadí sám, ale kdybychom byli schopni vnímat intenzivním způsobem odlišnost, která nakonec, jsem přesvědčen, by byla velmi pozitivní, pokud jde o modelování těch vlastních stavů. Tak, teďka já se z tohoto vyběhnu a dostaneme se do té poslední prezentace. Udělal jsem to správně, víc snad ano. Proč mě to nechce poslouchat? Tak, a teď se to celý seklo. Tak, pardon. Ještě jednou to zkusíme. Už to běží. Ne. Neběží. No to je jedno.
Tohle už každopádně potřebovat nebudeme, tohle to už taky nebudeme potřebovat, tak už jeden bez prezentací. Čili to, co jsem chtěl říct, Rusko a my žijeme vedle sebe, jsme odlišní, z mnoha důvodů to nevnímáme, někdy protože to nejsme ochotní vnímat, někdy proto prostě, že to nevidíme. Když se podíváte na současnou Evropu, jakým způsobem současné státy v Evropě fungují, a zase, může se vám to líbit, nemusí, tak zjistíme, že vlastně v tom období, které začíná druhou světovou válkou a vzhledem k tomu v jistém smyslu vrcholí v 90. letech minulého století, tak se Evropané postupně začali věnovat tomu, že si začali uvědomovat svoji odlišnost, začali zdůrazňovat to, co jim je příbuzné nebo co jim je blízké, začali se spolu učit komunikovat. A tady si musíme uvědomit, že existují v mezinárodních vztazích v zásadě tři možnosti, jak spolu státy komunikovat mohou. Může tam být kooperace, může tam být konkurence a může tam být konfrontace. Kooperace z našeho pohledu je to optimální. To znamená, ty státy se otevírají svůj prostor v tom fyzickém slova smyslu, otevírají svoje ekonomiky a státy kooperují. Vzniká mezi nimi důvěra a, jak řekl jednou jeden moudrý pán, důvěra je to nejdůležitější mazadlo sociálních vztahů. V jakémkoliv sociálním vztahu, počínaje od vztahu rodiny až po vztahu mezinárodních, potřebujete tomu partnerovi důvěřovat. Tam, kde je důvěra, tam se daří. Tam, kde prostě důvěra z nějakého důvodu není, ať už proto, že v tom vztahu je někdo nevěrný, okrade vás, přepadne vás a tak dále, tam se samozřejmě ty vztahy hroutí. Mimochodem, jeden z nejvýznamnějších problémů naší současné společnosti je, že se z naší společnosti vytrácí důvěra. Vytrácí se důvěra v komunitu, ve stát, v orgány státní moci a tak dál a tak podobně. Čili kooperace jako jedna možnost. Konkurence. Konkurence může mít samozřejmě dvojí podobu. Buď to může mít ta konkurence v podobě konkurence, já nevím, konkurují si sportovní týmy, máte konkurenci mezi firmami na trhu. To znamená, ta konkurence je svázaná určitými pravidly a ten, kdo se nejlépe adaptuje na ta pravidla a kdo nejlépe předvádí nějaký výkon, tak ten je vítěz a pak je tam teda někdo, kdo je poražený. A ta třetí fáze je konfrontace. Ve vztazích mezi Ruskem na straně jedné a Evropou nebo Evropskou unii na straně druhé jsme se bohužel posunuli od konkurence ke konfrontaci. Samozřejmě, že ta konfrontace může mít řadu podob. Můžeme mít konfrontaci v podobě otevřeného konfliktu válečného, kde umírají lidé. To se děje zatím z našeho pohledu naštěstí okrajově. A nebo to může být jaksi konfrontace, která může být založena na něčem jiném. Od roku 1991-2, od přelomu těchto let, kdy se zhroutil Sovětský svaz, jsme tady zažili velmi krátkou fázi, kdy vlastně to vypadalo, že z Ruska se stane v uvozovkách obyčejný evropský stát. To je to první období vlády prezidenta Jelcina. V oblasti mezinárodních vztahů to je vyjádřeno tím, že ministrem zahraničních věcí byl tehdy Andrej Kozyrev, což je mimochodem zajímavá figura, protože Andrej Kozyrev to byl kariérní diplomat, který léta pracoval v různých pozicích na ruském ministerstvu zahraničních věcí, později byl vyslán do New Yorku, kde pracoval v kontextu ruské mise při OSN. Proč je to zajímavé? Že to byl jediný ruský diplomat, který se kdy dostal do takhle vysoké funkce, který byl zvyklý na komunikaci se Západem. Jo, on byl exot v úvozovkách v tom, že on celou svou profesionální kariéru strávil v těch strukturách, které byly založeny na myšlence kooperace. A on se tu kooperaci potom snažil, neúspěšně dneska víme, přenést i na ten celoruský ruský rozměr. Tenhle ten, jak se tomu říká, honeymoon nebo líbánky se Západem, neměly z mnoha důvodů příliš dlouhé trvání. Ještě na konci 90. let se to hroutí. Analytici se přou o to, jestli hlavní důvod byl ten, že se vlastně v Rusku zásadním způsobem nepodařilo provést ekonomickou transformaci, protože privatizace, která v Rusku probíhala za Jelcina, to byl totální průšvih, na kterém se bohužel přiživila celá řada západních takzvaně
poradců, kteří se tam prostě vrhli a pomáhali těm ruským partnerům drancovat ruskou ekonomiku. Když si uvědomíme, ten stát má skutečně neuvěřitelné surovinové bohatství, a když se v Rusku začínalo s privatizací, tak hodnota celé ruské ekonomiky, sakumprásk toho všeho, byla oceněna na 15 miliard dolarů. To je naprosto nesmyslná částka. Konec konců i proto se dodnes téhleté fázi vývoje ruské ekonomiky, ruské společnosti, tak se proto nepoužívá ten termín privatizace, který teda v ruština samozřejmě zná, ale říká se tomu prichvatizácia. Schvatit štote, znamená prostě něco chytnout nebo někoho prostě chytnout pod krkem. Čili tam došlo, jestli se u nás děli některé šílené věci, tak si tohleto všechno můžete jaksi vynásobit jaksi tisícem a zjistíte, že prostě to Rusko fungovalo úplně hůř. Ruku v ruce s tím šla, a celkem se tomu nemůžeme divit, naprostá nedůvěra vůči budování demokratických institucí. Místo demokracie, demokratia rusky, se dodnes používá termín dirmakratia. Dirmo je rusky hovno. Takže, jak si vidíte, že ty dva klíčové fenomény, kterými musela projít v zásadě celá ta postkomunistická Evropa, politická transformace od těch, řekněme, teda nedemokratických k demokratickému režimu a ekonomická tranzice, tohleto oboje v Rusku skončilo vůbec tím nejhorším možným způsobem. Ten stát se nerozpadnul, v zásadě tam přinejmenším ve velké nedošlo k něčemu, co bychom mohli označit termínem občanská válka, ale to je asi tak všechno. A uznáte sami, že to není moc, co by bylo pozitivní. Dnešní normativní pohled Ruska na mezinárodní vztahy, mezinárodní ekonomiku a tak dále, v sobě nese tohleto zklamání, ponížení. A teďka samozřejmě u některých Rusů je hlubší ten fenomén zklamání, u některých jiných je hlubší ten fenomén ponížení. Tak to je něco, co se tam odráží. Prostě oni mají pocit, že to, co přišlo ze západu, bylo v lepším případě škodlivé, v horším případě, že to mělo zahubit ruský stát, ruskou společnost a tak dál, a že zapotřebí vůči tomu se vymezit. Dnešní normativní pozice Ruska, já už jsem to tady jednou naznačil, Rusko chce být a cítí se být velmocí, to znamená jedná asertivně až agresivně, jedná nezávisle na komkoliv ostatním, to je tedy suverenita. A protože, a v tom asi mají pravdu, vnímají jako toho největšího a nejsilnějšího aktéra na druhé straně Spojené státy, tak jejich normativní pozice jednoznačně zní vyvažovat Spojené státy. Když Spojené státy řeknou A, Rusko řekne Z, nebo přinejmenším B. Ale nemůže dojít k tomu, že by ta pozice byla stejná. Vladimír Putin, který je v Rusku u moci nepřetržitě od roku 2000, hezky se to počítá, protože to je takové kulaté číslo. Můžete samozřejmě namítnout, že 4 roky tam tu funkci prezidenta dělal Dmitrij Medveděv, ale to je jenom jaksi čistě jaksi to byla technická záležitost. Za všechno podstatné šlo i nadále přes Putina. Tak za tu dobu v očích Rusů, řekl bych ještě pořád, je vnímán jako někdo, kdo takzvaně teda to Rusko, oni proto používají termín, pozvedl z kolen. Což je samozřejmě otázka. Optikou některých čísel to je vidět, jiná čísla zase vyznívají velmi jaksi intenzivně proti tomuhle tomu. Když se podíváte třeba na to, když Putin vydal, když se dostal nikoliv teda po druhé, ale po třetí prezidentem v roce 2012, tak on vydal takzvaná květnová nařízení. Těch květnových nařízení bylo ze začátku asi 18, postupně se to redukovalo, dneska jich jakoby se snaží vyřešit kolem 10. Ta květnová nařízení furt nejsou splněna. Jeden z největších problémů Ruska je boj proti korupci. A korupce v Rusku neustále prostě je větší a větší a větší. Krásně se rozměr korupce dá ukázat na výstavbě monumentálních jaksi sportovišť, které prostě Rusko buduje, ať už kvůli mistrovství světa ve fotbale, které má být v roce 2018, nebo samozřejmě olympiáda v Soči, která byla suverénně nejdražší olympiádou v dosavadní historii, a tak dále a tak podobně. Putin při jakémkoliv veřejném vystoupení, které se zabývá ne zahraničně, ale vnitropolitickými tématy,
neustále říká korupce, boj proti korupci a tak dále. Říká to od roku 2000 a v zásadě se pořád nic neděje. Bohužel samozřejmě pro Rusko, protože kdyby se tam s tou korupcí něco podařilo udělat, bylo by jim i nám v zásadě lépe. Obrovským problémem Ruska je naprosto jednoznačným způsobem jednostranně orientovaná ekonomika. Rozhodující část ruské ekonomiky je založena na exportu surovin, ať už jsou to ropa a plyn, což je nejlépe vidět, ale vedle toho samozřejmě se ve velkém exportuje dřevo, exportují se nejrůznější kovy, exportuje se zlato, diamanty, protože Rusko je neuvěřitelným způsobem surovinově bohaté. V Rusku se vžil takový termín, že Rusko je napíchnuté na tu takzvanou uhlovodíkovou jehlu. To je metafora, představte si, že máte kapačku, že jo, a do toho organismu vám teda proudí nějaká ta věc, která tam proudit má do toho těla a má působit blahodárně. A ruští ekonomové řadu let prostě říkají, podívejte se, my furt jedeme v tomhle v tom modelu. My musíme prostě už být schopni tu jehlu vytáhnout a začít fungovat znovu. Prezident Medvěděv mluvil o tom, že je zapotřebí Rusko modernizovat. Když potom Putin šel v roce 2012, takzvaně nebo 2011, do voleb, tak místo modernizace, aby nezněl stejně jako Medvěděv, tak mu vymyslel termín intenzivní inovace. Ono je to de facto to samý. Když říkal, budeme intenzivním způsobem inovovat. Největším Medvěděvovým úspěchem bylo, že prostě poslal experty do Spojených států, aby mu vlastně koukli na to, jak vypadá Silicon Valley. Tak oni tam byli, projeli to takovým tím Google autíčkem, nafotili si, jak vypadá Silicon Valley a potom ho postavili u Moskvy. A to moskevské Silicon Valley se jmenuje Skolkovo. A vypadá to úplně stejně jako to Silicon Valley. A oni jsou celý divní z toho, že jim to nefunguje. Oni zapomněli na jednu klíčovou věc. Tam je silnice, na jedné straně z té silnice je univerzita, na druhé straně je to Silicon Valley. V té univerzitě máte obrovské množství studentů, kteří, když jim skončí přednášky, tak přeběhnou přes tu silnici a tam začnou koumat. Takže oni mají to Silicon Valley, ale nemají tam ty študáky. Jo? To je klíčový fenomén. Tady se blížíme k něčemu podobným jako Petr Veliký, který jel do Evropy. A on taky viděl, jak to tam funguje. A spoustu těch manufaktur na výrobu plachet, lan, odlévání děl a tak dále. To všechno okopíroval jedna ku jedný a perfektně mu to fungovalo. Ale zapomněl si k tomu prostě z té Evropy přivést to know-how. A teď jsme, Medvěděv byl u moci, není to tak dlouho zpátky, že jo, 2.8, 2.12 a oni udělali úplně tu samou chybu. Předevčírem Putin předával ceny ruským vědcům a prostě prohlásil, že když tam jako viděl ty vědce, a samozřejmě, že v Rusku bezesporu jsou kvalitní vědecké týmy nebo jednotlivci, kteří jsou na špičkové světové úrovni, bezesporu tam ti lidé jsou, takže když jim předával nějaký ty ceny a tak dál, tak prohlásil, koukám na vás a vidím, že Rusko má skvělou budoucnost před sebou. Super, kéž by tomu tak bylo. Problém je, že dva dny předtím vláda přišla s novým sociálním opatřením, že obyvatelstvu budou rozdávány takzvané body a ty body si budou moci obyvatele vyměňovat v obchodní síti za základní potraviny, protože v důsledku ekonomické krize už jsou na tom tak špatně, že nemají na to, aby si pořídili léky a základní potraviny. Či tam máte 0,0 nic lidí se špičkovým vědeckým potenciálem a máte tady, Rusko se odhaduje, že má 143 milionů obyvatel a z toho, řekněme, 140 milionů obyvatel je na tom ekonomicky velice špatně, respektive rok od roku hůř a hůř. Když se podíváme na některá čísla, ta čísla samozřejmě nemají absolutní vypovídací hodnotu, ale podle výzkumu z roku 2016 40% Rusů se považovalo za chudé a 22% svou situaci ekonomicky považuje za velmi špatnou až zoufalou. Minimální mzda v Rusku 7,5 tisíce rublů, což je zhruba 3220 korun, přepočteno podle dnešního kurzu České národní banky. Jenom pro srovnání, u nás minimální mzda 11 tisíc korun. Průměrná mzda v Rusku 47 tisíc rublů, což je asi 20 200 korun, u nás 27 220. A to všechno produkuje země, která je podle některých ukazatelů šestá, podle některých ukazatelů jiných 12. největší ekonomika na světě. Je zajímavé, že Rusko a jeho v uvozovkách přátelé ve skupině, která se označuje jako BRICS, všechny tyhle ty země, to jsou naprostí šampioni sociálně ekonomické nerovnosti. Když se podíváte na ty rozevřené nůžky mezi bohatými a chudými, tak zjistíte, že tyhle ty
země jsou na tom v uvozovkách nejlépe, přičemž většinou absolutním šampionem je to Rusko. Je zajímavé, že ruská ekonomika, která je podle některých odhadů 6x, podle jiných 8x menší než ekonomika čínská, má víc dolarových miliardářů než Čína. Jo, to je zajímavé prostě srovnání, že tam je prostě extrémně bohatá skupina lidí, kteří dokázali vygenerovat, v zásadě to není možné v tak krátké době, tak obrovský majetek vygenerovat jinak než nějakou neúplně legální cestou, kteří skutečně dokázali vygenerovat majetky, které mají hodnotu desítek až stovek miliard amerických dolarů. Rusko se podle toho ekonomického světového fóra v Davosu poslední leta umísťuje na prvním místě ve světě v právě té nerovnoměrnosti, kolik procent veškerého majetku v zemi v vlastní pouhé 1% lidí. Tak Rusové jsou úplní šampioni, nikde jinde na světě 1% lidí nevlastní tak obrovskou část majetku jako v Ruské federaci. Čili tohle to jsou potom věci, které je zapotřebí nějakým způsobem vnímat, chceme-li kontextualizovat to údajné vstatí s kolem toho, že na mezinárodní scéně Rusko najednou vyvažuje tedy Spojené státy, případně Západ. Je zajímavé, že do roku 2007 v zásadě z Moskvy nebyl slyšet otevřený explicitní nesouhlas s tím, co se, teď se vracíme zpátky do Evropy, co se v Evropě děje. Ještě rozšíření Severoatlantické aliance o Českou republiku, Polsko a Maďarsko v roce 1990 bylo řečeno, nejsme z toho nadšení, ale v zásadě je to vaše věc, a když si myslíte, že to je důležitý, tak si dělejte, co chcete. V roce 2007 na Mezinárodní bezpečnostní konferenci v Mnichově vystoupil Vladimír Putin s řečí, která je jeho nadšenými nacionalistickými fanoušky považována právě za počátek vstávání Ruska z kolen, kdy v zásadě Putin prohlásil, že všechno to, co se v Evropě stalo od rozpadu Sovětského svazu do roku 2007, bylo špatně, Rusku se to nelíbí a Rusko říká, my to tak nechceme. Následovala válka v Gruzii, předcházelo expanze NATO a Evropské unie od ty země, které jsme tady viděli. Rusko získalo pocit, vy nás neposloucháte, vy nás ignorujete, my proto musíme jaksi sáhnout k jinému typu komunikace s vámi, abyste nás začali brát vážně. Po té, co Rusové obsadili Krym, v zásadě bylo řečeno, že pokud neuznáte, že Krym a Kosovo jsou úplně to samé, tak my řekneme, že všechno to, co se stalo v Evropě od roku 1990, to znamená od sjednocení Německa, je z hlediska mezinárodního práva neplatné a my budeme žádat revizi. Protože my tvrdíme, že vlastně v Evropě veškeré změny hranic a tak dále jsou ukotveny v Helsinské smlouvě z roku 1975, kde je použita formulace vlastně, že ta hraniční soustava, tak jak by vznikla v kontextu druhé světové války, že by v Evropě měla platit na věčné časy. Ministr Lavrov se nechal slyšet, že to, že Rusové hlasitě neprotestovali nebo nekomunikovali o problémech, které viděli, nebylo dáno tím, a to je naše chyba, jsme si to tak vymysleli nebo interpretovali, že mlčení znamená souhlas, že Rusko mlčelo jen proto, že nemělo prostředky a sílu na to, aby to, co se dělo, co se mu nelíbí, bylo schopné zvrátit. Teď ty mají a je zapotřebí tedy postavit mezinárodní vztahy na úplně jiný kvalitativně nový základ, kde ruské zájmy a ruské potřeby budou brány v potaz a má to mít i určitý teritoriální výraz. V zásadě je to představa, se vrátíme k tomu, co jsme tady viděli, k tomu juchání na tom vídeňském kongresu. Znovu se tedy dohodneme o tom, kudy povede jakási linie, kde hlavní slovo bude mít Rusko a kde hlavní slovo bude mít někdo jiný. Rusové tvrdí, že ten jediný připadá v úvahu, je Washington a říká, dobře, vy jste teda loutky Američanů, ať se vám hýbou Američani, ale tady je náš prostor a tady to bude tak, jak chceme my. V mezinárodních stazích existuje
něco, čemu se říká tvorba pravidel, že v mezinárodních vztazích většina věcí těch termínů je anglických, tak já si proto dovolím použít ten anglický termín. Ten, kdo tvoří pravidla, to je rule maker, a ten, kdo ta pravidla musí akceptovat, to je rule taker. Čili jsou rule makersi a rule takersi. Malí jsou samozřejmě ti, kteří akceptují pravidla, velcí jsou ti, kteří ta pravidla tvoří. Rusové prostě mají pocit, že posledních 25 let minimálně oni nebyli vzati, nebo jejich zájmy nebyly vzaty v úvahu, že byli jen těmi rule takery, pro ně to nepřipadá v úvahu. Otázkou je, jestli chtějí být nezávislými rule makery. V tento okamžik to vypadá, že ne, že oni spíš chtějí mít možnost, když my vymyslíme nějaké pravidlo, se vůči tomu pravidlu vymezit. Prostě říct jo nebo ne. Optimální z jejich hlediska se jeví mít v čemkoliv, co se týká, řekněme, Evropy, potažmo světa, 50% vliv. A 50% vliv, to znamená právo veta. Problém je ten, že my jsme si navykli komunikovat určitým způsobem, kde právo veta nemá nikdo. Protože jakmile máte právo veta, tak musíte komunikaci odhodit, protože prostě nemá smysl komunikovat. Musíte hledat jaksi absolutní souhlas, protože jinak vás ten, kdo má těch 50%, zablokuje. Nicméně se zdá, že to je to, jak by si Rusko představovalo budoucnost mezinárodních stavů. Z našeho pohledu je určitě důležité bavit se o tom, jestli jsme nebo nejsme součástí té zóny, kterou by oni chtěli mít za svou. Než došlo k ruské agresi vůči Ukrajině a k odtržení Krymu, tak že to byl únor, březen 2014, tak na podzim vyšel v ruské vládních novinách, vláda ruská má svoje oficiální noviny, které se jmenují Rosijská gazeta, a tam vyšel článek předního ruského odborníka na mezinárodní vztahy, člověka, který je šéfredaktorem časopisu Russian Global Affairs, což je taková hlavní vlastně jakoby tribuna nebo platforma, kterou Rusko světu sděluje, co si myslí, jak by ty věci měly vypadat. Zároveň ten člověk je předseda Rady pro vnější a zahraniční politiku, čili jaksi vlivná postava na té ruské akademicko-politické scéně. Ten člověk se jmenuje Fjodor Lukjanov a ten Fjodor Lukjanov tam napsal článek, který se jmenoval Evropa v mezeře. A prostě prohlásil, že v Evropě se něco stalo, zhroutil se Sovětský svaz, blá, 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 a objevila se skupina států, které leží mezi Německem na straně jedné a Ruskem na straně druhé. Čili pás, který začíná na východních hranicích Spolkové republiky a končí na západních hranicích Ruské federace. My tam tedy samozřejmě patříme taky. A tenhle ten článek vyšel někdy v listopadu 2013 a on tam píše jakoby, a komunikuje v uvozovkách s Bruselem a on píše, podívejte se, vy jste je vzali pod svá křídla a podívejte se, jaký vám dělají problémy. Ekonomiky jim kolabujou, k moci se tam dostávají divný politický strany, které narušují ten váš západoevropský konsenzus, že liberální demokracie a tak dále. Uznejte, že jste udělali chybu a pojďte, budeme se o tenhle ten prostor starat společně. Vytvoříme kondominium, Rusko a Brusel budou společně pečovat o prostor, který je mezi nimi. Je otázka, nakolik tento text byl nebo nebyl konzultován v Kremlu. Je možné, že ano, je možné, že ne, protože to se nikdy neví, ta společnost není otevřená, takže nevíme, můžeme se jen dohadovat, co tam bylo. Ale faktem je, že ten text přišel v okamžiku, kdy se na Ukrajině už dali do pohybu ty věci, kterým říkáme Majdan, které byly vyvolány tedy odmítnutím podpisu asociační smlouvy s Evropskou unií. Jestli tam je začátek těch dnešních problémů, nebo někde ještě dřív předtím v roce 2007, čert ví. Každopádně taková je aspoň z mé pozice ta situace ve vztazích mezi Ruskem a Evropou. Tak já jsem snad nebyl extrémně dlouhý, já bych to tady ukončil a pokud máte nějaké dotazy, tak budu-li schopen, budu se snažit na ně odpovídat. Tak, dotazy nejsou, jdem domů. Dotazy. Já trošku cestuju a pozoruju Rusy, jak se Rusové kromě Ameriky, tak se všude jako přijde. Co to je jako za dostupy? Většinou jsou mladí, poměrně bohatí.
Je zapotřebí si uvědomit, že ta země skutečně má poměrně velký lidský potenciál. Ten počet obyvatel je někde mezi těmi 143, 146 miliony lidí. Z toho se odhaduje, že 75% z nich nemá cestovní pas. To jsou lidé, kteří prostě pracují v dělnických profesích, jsou na venkově, v malých městech a na vesnicích a tak dále. A to jsou lidé, kteří nikdy nevytáhnou paty. Ale zbývá vám tam 25% z toho počtu, což je celkem velké číslo, lidí, kteří si nějakým způsobem sáhli prostě na to bohatství, které objektivně v té zemi je. Je třeba si uvědomit, že spousta lidí, kteří pracovali, abych tak řekl, v pozicích nějakého třeba středního managementu a tak dále, tak v době, kdy se Rusko ekonomicky dařilo, to znamená vlastně zejména po roce 2000, což se časově překrývá taky s tím návalem těch ruských turistů do Evropy a různě jinde, tak oni nebyli placeni v rublech, oni byli placeni v dolarech. Přímo jako uvnitř v Rusku. A to jim umožňovalo mimo jiné jako si se vydat i do světa. Takže ten, kdo byl zejména v takových těch turistických rezortech, Thajsko, Egypt, Turecko, ty alpské destinace, tak tam v zásadě není možné nenarazit, nebo nebylo možné nenarazit na rusky mluvící klientelu. Někdo s tím byl spokojen, jiný s tím byl nespokojen. Notoricky známý je třeba případ z francouzského takového Nobel lyžařského střediska Courchevel, který svého času dokonce zakázal přílišnou komunikaci ruských turistů, přílišnou kumulaci ruských turistů v tomto horském středisku, protože se tam chovali způsobem, který prostě už jim šel na nervy, navzdory tomu, že tam utráceli obrovské peníze. Čili, jak si ano, můžete na ně narazit různě po světě, teď jich ubylo, ta čísla prostě jsou menší, ale zase spousta těch, kteří si zvykli prostě jezdit, tak jezdí dál. Čili, já jsem si udělal, že tam není ta topka, okolávku, tady neskáčím, ale jsou to lidi, kteří si vám napojení a třeba pro ně dělali. Přesně tak. Přesně tak. Jako opravdu ta top, ta věrchuška, tak to je zhruba nějakých se odhaduje, teda 150, 200 tisíc lidí. No tak to jsou lidi jako Roman Abramovič, že jo, který si koupí FC Chelsea v Londýně a nechají si postavit nejmodernější, největší, nej jachtu na světě a na ně pravděpodobně nenarazí. Děkuji. Děkuji. Existuje takový velmi hezký, zase hezká metafora, že v Rusku probíhá souboj mezi televizí a lednicí. Jo? V televizi víc než 80% Rusů nemá jiný typ informací, než které jim říkají v televizi. A v Rusku je, pokud se nepletu, 5 takzvaně celoplošních kanálů, jejich zpravodajství je v zásadě úplně identické. Takže pokud člověk prostě kouká na tu televizi, lhostejno na jakou, tak má nějakou představu o světě. A ty televize jim právě říkají, že my tady v Evropě jsme morálně jinak zkaženi. Používal se pro nás termín gejropa, jo, jako teda Evropa homosexuálu. Existuje termín, že jo, my jsme ruská opozice, která se hlásí k Evropě, sama sebe označuje za liberály. Ten termín liberál v ruštině existuje a existuje termín pederast. Takže oni z toho udělali termín liberast. Jo? A to jsou teda jak ty jejich, tak my. Takže my jsme gejropa, jsme liberasti, prostě tady je všechno špatně, tady je všechno zkažený. Je tady obrovská zločinnost a tak dál a tak podobně. Zatímco Rusko, to je ta duchovně čistá země, která se zvedá z kolen a hájí ty základní konzervativní hodnoty. To je slavný Putinův valdajský projev z roku 2014, kdy prostě on řekl, prostě my jsme Rusko, tam je Evropa, my jsme čistí, Evropa je zkažená. Kdy byla objednaná závaz na státní vzdělávací a vlastně historii. Která se jmenuje Rusie, ne Evropa, čili Rusko, ne Evropa. A má to ty jednoznačné znaménka plus, minus. Tak to je něco, co tam je ten mainstream v médiích. No a potom je ta lednička. A ta lednička byla poprvé ruský dějinách, to je zapotřebí si uvědomit, tak od toho roku 2000
ta lednička začala být poprvé normální. Že když ji otevřete, tak tam jsou věci. A v zásadě jsou tam ty věci, které máte rád. Takže vaše lednička vypadá jinak než sousedová lednička. Že když ji otevřete, tak prázdní a na konci to skončilo tak, že byla lednička a tam byla vodka akorát. Což zase někomu vyhovovalo, ale ne úplně všem. Tak najednou ta lednice začala vypadat úplně normálně. Takže kdo chtěl jogurt, měl tam jogurt, a kdo chtěl něco jiného, měl tam něco jiného. Teď se ty ledničky začínají vyprázdňovat. Částečně je to daný tím embargem na dovoz potravin, ale to zase až tak moc jaksi neudělalo. Oni se dokonce jakoby smějou, že jako přece my nemusíme jíst španělskou šunku, francouzský nebo švýcarský sýry. To prostě chtějí ty změkčilí Evropani, nám stačí náš ruský sýr nebo naše ruská šunka. Jsou články, kdy to se pokusili lidi konzumovat a ono to úplně nefungovalo, ale to je jedno. Problém je, že Rusko dneska je schopno vyprodukovat dostatečné množství základních potravin pro své obyvatele, což v sovětských dobách také nebývalo. Že je docela zajímavé, že od 50. let Sovětský svaz dovážel až desítky milionů tun třeba potravinářské pšenice z Kanady, ze Spojených států, z Austrálie, protože jejich ekonomika to nezvládla, tak tohle oni dneska dovedou. V zásadě jsou schopní to i distribuovat. Do měst, tam, kde se prostě na to pečou housky a tak dále. Čili v tomhle tomu není udělali značný pokrok, ale vidí na přestávání peníze. Protože jak jsem tady četl čísla, v tomhle ohledu mimochodem je docela zajímavý zdroj webové stránky Komunistické strany Ruské federace. Já ne, že bych měl pro komunisty, ať už jejich nebo naše, nějakou pozitivní, Ruští komunisté jsou největší v zásadě opoziční strana a je zajímavý, že třeba předák ruských komunistů z Juganov prostě hřímá. Podívejte se na to, jaký nekompetentní idioti nám vládnou, jak se tady krade. Víc než 50% obyvatel Ruské federace nemá ani, teda důchodců, nemají ani ten důchod, který má být těch 10 000 rublů, 50% naší populace žije pod hranicí životního minima nebo těsně nad touto hranicí. A když do toho ty komunisti jdou takhle tvrdě, on to třeba není 50%, třeba to je 45% nebo možná je to 60%, já nevím, tak to prostě celkem ale jednoznačně ukazuje, že tam je tenhle ten obrovský problém. Lidi nemají peníze na léky, což je ještě větší problém, protože výroba léku je poměrně komplikovaná záležitost technicky, technologicky. Musíte na to mít kvalifikovanou pracovní sílu. Těch lidí tam evidentně je málo. To znamená, tam začínají docházet léky. Jsou zdokumentované případy, že prostě pokousal rodičům pes dítě. Oni s ním přišli do nemocnice, oni se ptali, máte vakcínu? A oni říkali, no nemáme, že? Vakcína by měla být v nemocnici. My taky nemáme vakcínu, tak jděte domů a cestou se stavte v kostele, zapalte svíčku, aby prostě pes nebyl infikovaný. Čili tyhle ty věci se tam dějou. A teď je otázka, jak ten rozdíl mezi tím, co říká televize, a tím, co říká ta lednice, která je prázdná, jakým způsobem ta populace bude vnímat, zvládat, kdo bude případně označen za viníka. Přece je třeba zajímavý, ruští komunisti říkají, za to může Medveděv. Putin je v pohodě. Putin nás vedá z kolen, za všechno špatný může Medveděv. A to, že mezi nimi není vůbec žádný rozdíl, to buď to vidět nechtějí, anebo si opravdu možná myslí, že to je jinak, ale jako proč si to myslí, to už vám neřeknu. Jo? Či ta situace je takováhle. Mimochodem, pokud by vás zajímaly tyhle ty věci, tak existuje tady server, dá se to celkem lehce zapamatovat, www.tapolitika.cz, tam se můžete podívat, tam je obrovské množství článků, videí a tak dále, které vlastně pokrývají přesně tuhletu problematiku. Je to dáno většinou optikou ruských blogerů, novinářů. Rusové nejlíp vědí sami, v jaké situaci žijí a jestli se jim to líbí nebo nelíbí. Takže www.tapolitika.cz, můžete se podívat. Jaká je dynamika vymírání ruské populace a tím souvisí i trošku dálný mikro, kde jsem slyšel, že vlastně Čína trochu vyšrotuje do Ruska a vlastně to území v budoucnosti Rusku může jistit.
Tak, já začnu od Dálního východu a dostanu se k té dynamice. Dálný východ, když se podíváme na to optikou vlastně ruské politické mapy, tak existuje takzvaný Dálně východní federální okruh. Ten má rozlohu přes 6 milionů čtverečních kilometrů a žije tam něco málo přes 6 milionů lidí. Jo, čili obrovitánský flák země, který je prakticky lidu prázdný. Nejvíc těch lidí je samozřejmě soustředěno na jihu, Vladivostok a další větší města. Hned na druhé straně je Čína, Mandžusko, kde je 14-násobně větší hustota obyvatel než přes řeku na ruský straně. To je mimochodem ta část Ruska, kterou jsem tady ukazoval na té mapě, který se zmocnili po roce 1860. Konec konců cíl, se kterým se zmocnili, že oni tam založili to město v roce 1861 Vladivostok, čili vládní východu, tak město tam je a dneska ve všech představitelných ukazatelích socioekonomického rozvoje, když srovnáte Vladivostok s jeho čínskými protějšky, tak to město prostě ve všem zaostává. Má horší úroveň infrastruktury, méně obyvatel, méně pracovních příležitostí, méně hotelů, místní letiště prostě vypadá ve srovnání s tím, co mají Číňani na druhé straně hranic úplně strašně. Rusové sami nevědí, kolik Číňanů u nich žije, respektive kolik Číňanů třeba k ním dojíždí kvůli obchodu. Oficiálně ta čísla jsou překvapivě malá, asi všude 800 tisíc Číňanů oficiálně žije v Ruské federaci, ale neoficiální čísla jdou až na úroveň 14 milionů lidí. Jo? Čili tam jako máte jaksi neuvěřitelný interval toho, kde to může být. A samozřejmě, že obrovský množství těch Číňanů je hnedka bezprostředně na té druhé straně hranice, kde podnikají oficiálně i neoficiálně s těmi protějšky. Mimochodem řada lidí se vlastně věnuje myšlence, jestli hrozí nějak reálně to, že by Čína tam vlítla a to území si vzala. V tento okamžik všichni říkají, jako proč bychom to dělali, že tady je klid a my všechno, co potřebujeme, tak z toho Ruska dostáváme. Tam jsou jaksi naprosto jaksi plynulý toky surovin a ta Čína tam nic jiného nechce než ty suroviny, že cokoliv Číňani chtějí, oficiálně nebo neoficiálně Rusové rádi prodají. Pokud jde o celkový stav obyvatelstva, tak Rusko prochází něčím, co se dá označit termínem demografická katastrofa. Ta země prostě vymírá a vymírá stabilně od začátku 90. let. Oni v tom nejsou úplně sami, protože v řadě dalších postsovětských republik prostě ta křivka byla negativní, ale postupně se to stabilizovalo, v Rusku ne, respektive. Můžete namítnout, že v posledních 3 letech mají mírnej přírůstek obyvatelstva, ale za prvé tam došlo k tomu obrovskému propadu. Oni spadli vlastně ze 160 na těch 140 milionů, což samo o sobě je prostě darda. Za druhý je tohleto... Ten pozitivní přírůstek obyvatelstva je daný díky obrovské migraci směrem do Ruska. Přičemž ti, co do Ruska přicházejí, to jsou Rusové, kteří zůstali v prvé řadě za hranicí Sovětské federativní socialistické republiky při rozpadu Sovětského svazu. Je zajímavý, že třeba když Britové se jim rozpadlo impérium, tak nikoho nenapadlo uvažovat o tom, že Britové z Kenii, z Indie a tak dál, že by se nemohli vrátit domů. Ruská vláda řekla ne. Vy zůstanete hezky tam, kde jste prostě. Zůstanete jako sem nám, nelezte, my na vás stejně nemáme ani místo, ani peníze, nic. Tak teďka postupně oni začínají lákat zpátky a díky tomu se vlastně podaří statisticky vyrovnat to, co z Ruska odejde, protože zase někteří jiní přijdou. Když stačí se si to dát do Google, vývoj migrace z Ruska, tak vidíte, že z Ruska odcházelo nejvíc lidí právě v době, kdy se to Jelcinovi začínalo hroutit pod rukama. To bylo 250 až 300 tisíc lidí ročně. Teď jsme znova na stejných číslech. 2014, 2015, 2016. Ty čísla vám z hlavy neřeknu, ale 250, 300 tisíc lidí opouští Rusko směrem do evropských zemí, USA, Kanada, Austrálie, Izrael a tak dál. A dneska podobné množství, ale z těch bývalých postsovětských republik jdou zase zpátky. Jinak vyšla, dělali to daťáci z Českého rozhlasu, vynikající věc, zase když si dodáte do Google Rusové proti Rusům, jenom takhle tohleto heslo, tak když si to zadáte do Google, tak vám to okamžitě vyhodí odkaz na právě tuhletu práci
datové žurnalistiky Českého rozhlasu a tam je vlastně populační pyramida. Ono už to teda nevypadá jako pyramida, ono to vypadá spíš jako takový prapodivně se vyvíjející stromeček a zjistíme, že platí takzvané pravidlo 105, to znamená na každých 100 narozených holčiček se rodí 105 kluků, protože to tak nějak jako funguje, takže v Rusku tohle to funguje taky, oni mají o něco víc chlapečků než holčiček, ale průměrná společnost vypadá tak, že je v ní o něco více žen než mužů. Ten poměr je 49% mužů ku 51% žen. V Rusku tohle to neplatí, protože od 30 let věku začínají postupně jaksi vévodit ženy. Od 50 let věku už je to o, pokud se nepletu, 20% žen víc než mužů. A nad 70 už je to přes 45% žen víc než mužů. Čili vlastně ruští demografové říkají, že Rusko se začíná stávat zemí osamělých starých žen. Já mám myslíte, že se tam situace zlepší, když třeba by Donald Trump zrušil ty zbyteční sankce a přestal podporovat ty teroristy, co se byly moci v tom Kyjevě, tu válku, že by prostě přestali podporovat tyhle ty Židy a tyhle ty lidi, co tam můžou za to utrpení. Myslíte, že je to zvláštní, když se Trump tak rozhodne s Putinem, že se ta úroveň těch lidí nějak zlepší, že budou rozumět lepší ty hledničky? Takhle, já ponechám stranou část vaší otázky. Já nevím, jestli třeba pro vás žít je člověk. Já jsem žít, nevím, jestli ve vašich očích splňují kritérium lidskosti. Ale, takže tohle ponechám stranou. Ale samozřejmě Trump to je mimořádně zajímavý fenomén, protože Rusové měli tendenci prostě říct, jako Trump to je v zásadě náš člověk. Když se podíváte teď na ruský noviny, tak zjistíte, no on Trump je samozřejmě lepší než Obama, ale nezapomeňte, Trump není náš a nikdy nebude. Protože my jsme Rusko a on je americký prezident. Američani prostě a Rusové se spolu můžou bavit, to je to, co chtějí, oni spolu chtějí tančit nějaký ten vítězný tanec, ale představa, že budou spolu úzce spolupracovat, že Rusko vůči Spojeným státům vzdá svoje zájmy, anebo že Spojené státy vůči Rusku jaksi vzdají svoje zájmy, ta představa je naprosto naivní. A najednou vlastně celý ruský establishment začíná připravovat Rusy na to, jako ano, to je v úvozovkách náš člověk, ale bacha, on není až tak úplně náš. Jo? Trump je Američan. Jestli se sundají sankce, nesundají sankce, čert ví, protože tam to záleží na mnoha faktorech. Zase, Rusové ze začátku tvrdili, Evropa ani Spojené státy si nikdy nedovolí sankce zavést. Když se sankce zavedly, sankce neudrží. Když se sankce udržely, tak najednou přišli s termínem. Uvědomte si, že tyhleti sankce nikdy neodvolají. No, tak si můžete vybrat potom v tomhletom jaksi nějakou pozici, co z toho jaksi platí nebo neplatí. Ale každopádně Trump začíná být čím dál tím výraznějším způsobem kritizován, je z optikou ruských sdělovacích prostředků je intenzivně kritizován za výběr svých spolupracovníků, protože například jeden z jeho nejbližších spolupracovníků prohlásil, že Putin je skorumpovaný skřet a tak dále, tak to samozřejmě nevyvolává v těch vztazích jako úplně pozitivní rezonanci a tak dále. Takže myslím si, že jaksi Rusové ano, tlačili Trumpa, Trump je náš a v okamžiku, kdy se stal tím prezidentem, tak nevíme, co se bude dít dál, ale rozhodně se nedá předpokládat, že najednou Trump prostě začne tancovat kozáčka nebo dělat něco podobného. Prosím. Já jsem si předávky ještě pochopil, že to Rusko je pořád takový nějaký potenciální agresor pro střední Evropu, Kam se bude ta otázka dál, protože tam jako jestli jsme tady měli dělat v těch letech ty radary a dobré měli. Tak. To je zase, to je slovo do pranice. Především, ten radar bychom tady nedělali my, ten radar by tady dělali Američané a víme, že nakonec dřív, než my jsme se vůbec mohli na to se dohodnout, jestli ho chceme nebo nechceme, tak to odpískala jejich administrativa. Či tohle to šlo upřímně řečeno mimo nás,
A myslím si, že to ukazuje především jednu podstatnou věc. My jsme opravdu sice středně velký evropský stát, ale v tom prostoru globálním prostě nikoho nezajímáme. Máme žádná celá 0,15% celkové světové populace. Nikdo z nás nevěnuje v kontextu svého života pozornost něčemu, co má pro něj hodnotu 0,15%. Jo? Čili prostě takový to, co teďka zní z Pražského hradu, prostě já se budu stýkat s čínským, s ruským, s americkým prezidentem a všechno to s nima dohodnu, ono to vypadá hezky, ale jaksi reálně je to nonsens. Jestli Rusko je nebo není agresor? Je otázka, a na tu otázku je velmi obtížné odpovědět, protože na rozdíl, když jsem tady na začátku ukazoval ty mocnosti všechny, tak Rusko nejenže ve srovnání se všemi těmi ostatními si dosud drží ty obrovský vojenský arzenály. Území. Ono je samozřejmě hospodářsky slabší než Německo, než Británie a tak dál, ale tyhle ty první ukazatele velmocenského postavení pořád má, impozantní. Všechny tyhle ty země odtajňují svoje archívy vládní. Něco je 30 let tajný, něco je 50 let tajný, něco je 70 let tajný, takže historici do toho potom můžou a napíšou se o tom nějaké knížky a můžeme vědět, jak a proč se tvořily určitá rozhodnutí, co ty lidi věděli, nevěděli, co ignorovali a co neignorovali a tak dále. V Rusku nic takového neexistuje. Doteď nejsou odtajněný archivy bolševiků z doby po roce 1917 nebo 18. Takže všechny věci, o kterých se bavíme, do značné míry jsou spekulace. Takže já bych si hrozně přál, aby samozřejmě k žádnému silovému výpadu tím naším směrem nedošlo, ale nemám nic, čím bych to dokázal věrohodně buď to vyvrátit, nebo jaksi potvrdit. A myslím si, že jaksi ten, kdo má souseda, o kterém neví, kdy, proč a jak se bude chovat, tak by měl být vždycky opatrný. Čili já myslím, že princip předběžné opatrnosti je to nejzdravější, co můžeme, ať už jako Česká republika, nebo jako Česká republika v Evropské unii a na to dělat. Tady byl dotaz. Já bych se rád zeptal na vlastně, jak jste zmiňoval, že když tam dostává informace z televize, tak také do Rusku s pokrytím internetu a případně jsou nějaké restrikce, třeba na těch hlavních sociálních sítí nebo Facebook, dneska už Instagram a další věci. Po pokrytí internetem, aspoň podle těch map, které jsou k dispozici, je v zásadě velice solidní. Samozřejmě, že internet je k dispozici ve všech velkých městech i ve většině menších. Otázka je pokrytí a otázka je, co tam potom, jak si z toho internetu stahujete a o co se zajímáte. Protože tady máte pokrytí internetem v zásadě 100% a já samozřejmě nevím, kolik lidí internet používá jen k tomu, aby sledovali nějaký porno nebo něco podobného. Jo? Čili jako na jednu věc je, že můžete mít pokrytí, ale to ještě neznamená, že ta společnost bude mít informace, protože prostě každý má úplně jiný zájmy. Stále více sílí v Rusku názor, že je zapotřebí se vůči internetu chovat podobně jako Čína. To znamená nějaká forma blokace, cenzury, nevím, jak to nazvat. Z těchto velkých sociálních sítí vím, že došlo k tomu, že byla zablokovaná síť LinkedIn, která není extrémně rozšířená, extrémně populární a je to interpretováno jako snaha, jak omezit migraci kvalifikované pracovní síly. Je to profesionální síť, kde se zasíťují lidi, kterým prostě mají podobné vzdělání a tak dál. A pravděpodobně si vyhodnotili, protože v té vlně těch zhruba 300 tisíc lidí, kteří v posledních třech letech opouštějí Rusko, každá migrační vlna začíná tím, že se jako první dají do pohybu ti, kteří jsou na to nejlépe vybaveni. Jsou mladí, zdraví, vybavení jazykově, mají vzdělání, mají jazyky, protože ty mají nejsnazší možnost, jak najít uplatnění. A právě když se srovná ten, kdo do Ruska přichází a ten, kdo odchází, tak tam je extrémní disproporce právě v tom, kolik lidí má vysokoškolské vzdělání, jako úspěšnou kariéru a tak dále. Čili je to interpretováno jako snaha vlastně ruské profesionály, hostejnost jakých oborů, kteří ještě jsou v Rusku, odstřihnout od toho kanálu, který jim nejlépe umožňuje mimo jiné, případně si hledat i zaměstnání někde za hranicí. Já trošku navážím na tuto otázku, Já
Jasně. Rusko podobně jako každý jiný stát má jaksi takzvanou aktivní jaksi snahu si dělat, řekněme, že PR. K tomu využívá celé řady kanálů. Jedním z těch kanálů je například ruská televize, která vysílá i v angličtině a v řadě dalších jazykových mutací, která se dřív jmenovala Russia Today a pak se to začalo jmenovat jenom RT. Může být náhoda, nemusí být náhoda, že třeba začali vysílat ve francouzštině, teď, když Francii čekají prezidentské volby a tak dál. Tam zase můžeme pouze jaksi spekulovat o tom, jestli to je náhoda, nebo jestli to sleduje nějaký jiný cíl. Myslím si, že já nevím, nakolik jaksi Rusové to dělají, abych to rád věděl, já to nevím, ale tak, jak jsem říkal před chvilkou, myslím si, že je nutné počítat s tím, že jsou šikovní, že mají své zájmy, ty zájmy jednoznačně prostě deklarují a že tedy mají zájem na tom, aby se věci vyvíjely pokud možno jaksi v jejich prospěch. Já nevěřím tomu, když se podíváte, v jak dezolátním stavu je ruská ekonomika, tak já nevěřím tomu, že země, která není schopná řídit sama sebe, že je schopná špičkovým způsobem manipulovat zbytek světa. Ale že jsou ochotní cokoliv, co se kde vyvíjí negativně, využít ve svůj prospěch, myslím si, že určitě ano. Myslím si, že to dělají dobře, že v tomto ohledu jsou profesionálové a že je na nejvíc dobré a pozitivní, že v Evropě, případně jinde, začalo být tohleto riziko bráno jako vážné a začaly se budovat kapacity, které tomuhle tomu mají určitým způsobem. Když se tady zmínil, někdo akademik vnímá tuto spolupráci právě s těmi ruskými akademiky? Spolupráce s ruskými akademiky zatím je v zásadě bezproblémová. Kdo chce jet do Ruska na nějakou stáž, tak na základě mezi univerzitních dohod a tak dále, to je možné. Stejně tak přijíždějí, neřeknu vám přesně číslo, ale minimálně jsou to desítky ruských akademiků, budu teďka mluvit jenom tady za Českou republiku, tak přijíždějí studovat na nejrůznější prostě jaksi granty nebo přednášet nebo na výzkumné pobyty, protože tady něco zkoumají a tak dál. Je tedy obrovské množství rusky mluvících cizinců nebo studentů, ne všichni z nich jsou Rusové, protože samozřejmě rusky mluví i řada Ukrajinců, studenti ze Střední Asie, z Ázie. Takže jak si těch lidí je tady hodně. Co je věc, která je nová poměrně, když se podíváme na 90. léta, tak prostě ruský akademik přijel, jsem třeba na konferenci, tady přednesl nějaký příspěvek, s tím bylo možné souhlasit nebo nesouhlasit a prostě tím to končilo. Tohle to je možné pořád, ale dneska oni musí evidentně, a já nevím, jestli to je jaksi součást jako cestovního příkazu nebo toho povolení na tu cestu, dneska oni musí zdokladovat ve své mateřské instituci, o čem a jak hovořili. To znamená, když máte dneska ruského hosta, konkrétně teda v oboru, ve kterém se pohybuju já, tak on vystupuje a buď to jeho kolega, nebo požádá někoho z nás, hele, vyfoť mě nebo nahraj mě na můj mobilní telefon, aby bylo vidět, co jsem tady říkal, že jsem tady byl. K čemu to slouží, jestli to je jako doklad, aby mu to proplatili potom tu cestu, nebo jestli někdo kontroluje obsah, to já nevím, oni se o tom tam nechtějí bavit. Jo? Čili jako tohle to je posun, který v posledních třech letech prostě se objevuje. Nedělají to všechny ty instituce, nebo možná mezi nimi jsou někteří, kteří nemají povinnost to dělat, nebo možná v tom auditoriu, že to velká konference, je někdo, kdo to přímo dělá jako pro všechny. To netuším. Já mám poslední cítit otázku, protože to vyžívá, to bude druhší. Já jsem viděl prostě tři věci. Viděl jsem manažery, kteří jsou v kravatách a pijou, kteří si stáhali do rozdělnosti ve stolecí. Pak jsem viděl ty manažery, že se blbě, jako vůbec, že ty Moskvali se blbě chovají ženské. Pak jsem viděl, že ty Moskvali se nadsazeně chovají k těm národům, kteří tam vítají, vychodovají všichni možně a už obecně řeknu,
je přirozený, že každý člověk, když někam jede, tak vidí, slyší, cítí a na základě toho buduje dojem. Ale ten dojem, protože je subjektivní, tak může být úplně jiný. Já žiju v Praze, takže vnímám Českou republiku tady optikou Prahy. Vy žijete v Příbrami, některé věci budou jinak, některé ne. Chalupu máme v Podkrkonoši a tam většina věcí je úplně jinak, prostě než jako je tady i v Praze. Takže ten dojem prostě je nevyhnutelně subjektivní. Ale obecně se dá říci, že máte pravdu v tom, že řada, jaksi, a to nemusí být manažeři, ale že řada lidí v Rusku jaksi žije tímhletím způsobem, který nám přijde být divný. Mimochodem je to jedno z vysvětlení, se kterým přišli ruští demografové, proč ta jejich společnost vypadá tak, jak vypadá, protože prostě obrovské množství ruských mužů umírá v důsledku konzumace alkoholu, respektive s tím spojených negativních záležitostí, jako jsou třeba, že někde umrznou nebo autonehody. Jestli jste viděli někde na YouTube prostě záběry z toho, jak v Rusku vypadá silniční provoz, tak to je něco naprosto šíleného. Takže tam potom jsou tyhle ty věci. No a pokud jde o vztah k ženám, já myslím, to se netýká jenom vztahu k ženám. To se týká vůbec vztahu k lidem. Prostě Rusové, když stoupají kariérním žebříčkem, tak se k lidem prostě začnou většina z nich prostě chovat způsobem, který je zvláštní, nebo který není. Oni sami sebe rádi označují termínem, že jsou kulturní lidé, tak já bych řekl, že jejich vztah v řadě případů k podřízeným nebo k těm, kteří jsou slabší, to mohou být děti, to mohou být ženy, je vysoce, vysoce nekulturní. K opoziční roli komunistické strany. Právě na tom serveru Ta politika vyšel článek, který zajímavým způsobem podle mého názoru ukazuje, jaká je reálná opoziční role komunistické strany. V Rusku proběhly volby, v těch volbách zvítězila drtivým způsobem strana Jednotné Rusko, která získala už podruhé ústavní většinu. A šéf ruských komunistů Gennadij Zjuganov si šel stěžovat k Putinovi a vyšlo to na jejich webu, prostě jako co to je za svinstvo. A v zásadě říkal, podívejte se, my víme, že naše podpora ve společnosti je někde kolem 22 až 25%, ale my jsme dostali výrazně míň hlasů. To prostě není možné. A teďka mu říkal, podívejte se, Vladimíre Vladimiroviče, ve městě Tom a Tom například bylo 14 volebních místností a ve všech 14 ty volební výsledky dopadly úplně stejně. To přece není spravedlivý. Nám jste měli dát těch 21% aspoň. A dali jste nám 17. Jo? Ve městě Tom a Tom byly dva volební okrsky vytvořené na hřbitově. Tam volili mrtvoli a všechny hlasy získalo Jednotné Rusko. To není spravedlivý. Vám jste měli dát 20%. Pardon. Tohle je opozice, kterou komunistická strana předvádí. Jo? Tam jsou momentálně v parlamentu 4 politické strany, vedle Jednotného Ruska, které má přes 75% hlasů, jsou tam ruští komunisté, ruští nacionalisté, kteří se jmenují liberálně demokratická strana, není ani liberálně, ani demokratická, ale to je jedno. A pak je tam jedna úplně malinká stranička, kterou by tyhle ty ostatní chtěli v zásadě zlikvidovat. Šéf těch liberálů v uvozovkách Žirinovský prostě prohlásil, ruský politický systém musí stát na třech nohách. My, komunisti a jednotný Rusko. Jestli se to stane nebo nestane, to nevím. Reálná opozice tam je. Tam jsou lidé, kteří jsou s tím režimem nespokojení, kteří ho kritizují. Řada z nich odešla. Někteří v extrémních případech na to doplatili životem. Největší nebo nejsilnější opoziční vlna se prohnala Moskvou v roce 2011, poté, co byly naprosto evidentním, stupidním způsobem sfalšovány volby. Tenkrát to trvalo několik vlastně týdnů, kdy byly obrovské, protože to město jaksi ve vnitřní Moskvě je 10 milionů v okolí, dohromady to je asi 17 milionů lidí, čili to je obrovská síla lidí na relativně malém prostoru, čili ty mítingy vlastně neměly nouzi o lidi, kteří vyjadřovali svoji nespokojenost. Takže trvalo to několik týdnů, nakonec to policie zvládla, od té doby je tam v zásadě
klid. Nikdo neví, co ten klid znamená, jestli je to stagnace, jestli to je spokojenost, jestli to je klid před bouří. Ruští komunisté říkají, máme z té výročí října, počkejte do října, vystřelí se z aurory, teď se uvidí, co se bude nebo nebude dít a jestli se vůbec vystřelí z aurory nebo z něčeho úplně jiného. Všechno tohle se může nastat. Obrovský problém je, že ruská opozice je šíleným způsobem fragmentovaná. Tam je příliš mnoho generálů a příliš mnoho těch, kteří jsou ochotní bejt těma vojákama. Obrovský problém je ten, že poměry v Moskvě a v Petrohradu jsou špatný, ale jsou výrazně lepší než ve většině Ruska, zejména těch menších městech, na venkově vůbec. Vůbec nejhorší situace je v Čečensku, což je jedna z republik uvnitř Ruské federace, kde vládne klan Kadyrovů. Čečensko v zásadě funguje na bázi jaksi krevní msty a takovejhle záležitostí. To je mimochodem zajímavá věc, protože Čečna leží geograficky v Evropě a my máme v Evropě, sice to není stát, ale je to teda subjekt Ruské federace, kde nebude příliš jaksi odpravdy říct, že tam prostě funguje středověk v kulisách 21. století, včetně toho, že prostě hlava Čečenské republiky prohlásí, pokud se někdo dopustí teroristického útoku, tak je zapotřebí jaksi vypálit dům jeho rodině, případně jako je rovnou fyzicky zlikvidovat, jo, či takovýhle věci. Čečna je část Ruské federace, kde nefungují federální zákony. Je to část Ruské federace, kde federální soudci nebo orgány federálních jaksi vyšetřujících orgánů policie, kde v zásadě nemohou normálně fungovat. Jo? Čili s tou opozicí je to strašně komplikované. Nikdo neví, jak velkou nebo malou ta opozice reálně má podporu, protože volební výsledky jsou systematicky falšovány. Zjuganov si teda stěžuje a nezavřou ho, kdokoliv jiný si stěžuje, tak ho zavřou. Čili ta situace je momentálně takováhle. Já jsem se chtěl zeptat závislí na lidech, kteří mají peníze a kteří ho tam jenom dosadili. Jestli určitě někdy jsem četl nějaký názor, že je taky možný, že už lidi přestává bojovat a se ho Vyšla řada knih o Putinovi. Myslím si, že u Putinovi málo kdo reálně může něco říct, protože ti, kteří u něj reálně byli blízko, tam jsou buď to ještě pořád, nebo jsou po smrti. Obrovské množství těch věcí jsou klepy. Pohybuje se tady spousta lidí, kteří říkají, jako já jsem tam byl, já jsem tam obchodoval, já jsem viděl obrovský prachy, my jsme s Putinem chlastali. Putin je abstinent. Jo? Takže jako jsou lidi, kteří prostě ve třetí větě řeknou takovou nehoráznou pitomost, že je jasný, že jejich osobní zkušenost jako prostě s Putinem nemohla nikdy být, nebo že ho někde viděli a z toho si vybájili teda, že s ním v úvozovkách chlastali a něco řešili. S největší pravděpodobností to je člověk, který v tento okamžik tu moc drží pevně, dochází čím dál tím častěji k rotacím. Teď je to kolik? 10, 14 dní, co se sadil 630 generálů. No, a prostě řekl, že nebyl spokojen s jejich prací. 630 generálů, v Rusku je generálů spousta, to není jako zase až tak moc, ale přece jenom už je to tak vysoká pozice, že tam člověk předpokládá, že jaksi by se mělo jednat opatrně. A on jich takhle 630 prostě sestřelil a řekl, že to bude někdo jiný. Čím dál tím víc lidí, kteří jsou z jeho ochranky, začíná najednou z ničeho nic zastávat vysoký administrativní pozice. On je jmenuje do pozicí gubernátorů, v důležitých guberních a tak dále. Čili tam pravděpodobně je nějaká loajalita vůči jeho osobě. A je otázka, proč sundal ty lidi, kteří tam byli předtím. Protože on může kohokoliv sundat za korupci a bude mít pravdu, korupce je tam úplně všude. Jo? Tam jako není nikdo, kdo nekrade, čili na kohokoliv můžete ukázat a říct, ty kradeš a on určitě krade. Nás bude, jo? Takže tam to jaksi může fungovat tímhletím způsobem. Čili něco se tam začíná dít. Ty lidi, kteří jsou kolem něj, se začínají měnit. Otázkou je proč, a to jsou jenom spekulace.
Jsou tam lidi prostě, někdo říká, on je strašně šikovný, že on chvilku nechá čuchnout tohodle, pak ho zase upozadí, vytáhne si někoho jiného, aby nikdo neměl prostě pocit, že má nějaký důležitý slovo. Ale všechno tohle to jsou spekulace. Já bych velmi rád věděl, jak to funguje, ale nic víc, než to, co se píše v novinách, otevřených zdrojích, já žádný informace. Dneska došlo k tomu, než jsem jel sem, tak jsem se koukal, Rusové trefili nějaký dům, ve kterém byli turecký vojáci. Přišlo o nehodu. Protože teďka momentálně spolupracují. Takže uvidíme, kam se ty vztahy jaksi posunou, jestli bude stejně hysterická reakce, jako byla na to sestřelené ruské letadlo, nebo jestli se bude dít něco jiného. Obecně ruská role na Blízkém východě vypadá tak impozantně, zejména proto, že v tom, co se dělo v Sýrii, se nechtěl angažovat nikdo jiný. Tam si místní, Turecko, Irán, Saudská Arábie, si tam prostě řešili svůj problém. Je to samozřejmě tragédie z pozice těch, kteří tam žijí, protože tam umřelo obrovské množství lidí, ještě větší množství lidí bylo vyhnáno z domovů a tak dál. Ale Sýrie v kontextu Blízkého východu není tak důležitá země, aby jenom situace v Sýrii mohla cokoliv podstatného ovlivnit. Tvrdí se, kolegové, kteří se věnují Blízkému východu, tak tvrdí, že vlastně nejúspěšnější zemí v Sýrii je momentálně Irán, že prý vzniká takzvaný iránský pevninský most, který se táhne vlastně od Iránu přes severní části Iráku až do Sýrie a Libanonu a že vlastně vzniká něco, co my nevidíme, protože naše optika, optika Evropanů je, že my vidíme ty státy, ale my vlastně nevíme, kde v těch státech kdo žije a že tam vlastně jaksi vzniká souvislý šítský pás, který sahá teda od Středozemního moře až do Iránu. To jsou teda ty místní komunity. Obrovský problém, který my nejsme schopni rozklíčovat, je, že Blízký východ, navzdory tomu, že tam ty státy jsou vidět na mapě, ty společnosti jsou členěny na kmeny a kdo neumí arabsky, a kdo tam nebyl a neví, kdo komu, kdy jako prostě rozdupal nějaký bábovičky, tak vůbec netuší, jaký kmeny a proč proti sobě válče, jak komu patří a komu nepatří lojalita. Rusko jednoznačně ukázalo, a není to nic překvapivého, že má k dispozici víc prostředků, aby tam udělalo šílený brajgl. Že tam nasypali obrovské množství bomb, rozflákali všechno, co se rozflákat dalo, ale všimněte si, že Putin na začátku říkal, vlastně my tam jdeme zvítězit, my jdeme zničit Islámský stát, to se nepovedlo, my jdeme zabít ty bojovníky v řadách Islámského státu, který mají ruský pasy. To byl mimochodem první důvod a ten důvod byl uznaný jako legitimní ze zbytku mezinárodního společenství, protože v řadách Islámského státu se odhadovalo, že on měl v jeden okamžik asi 15 000 bojovníků a z toho až třetina byli lidi, kteří měli ruský pasy, to znamená v zásadě lidi ze Severního Kavkazu, z Dagestánu, z Čečny a tak dále. A prostě když oni řekli, podívejte se, my je máme teďka tady zhruba jako vlastně na jednom místě a my je tam jdeme pobít, tak jim nikdo na to nemohl říct prostě ani popel, protože to dělají úplně všichni. Takže to byl jeho druhý cíl. Ani ten se nepodařilo zcela naplnit. Rusko prostředkovalo už druhý příměří a vidíme, že to příměří vždycky vydrží na chvilku a v zápětí se zase zbortí, takže najednou vidíte, že ukázali, že podobně jako Američani byli schopni vybombardovat Afghánistán na úroveň doby kamenný, tak oni jsou schopni tohleto udělat v Sýrii. To skutečně ale není velký překvapení, protože objektivně ta země má ty obrovské prostředky. Ale zatím to nevypadá, že byli o nic schopnější než Američané nebo kdokoliv jiný v Sýrii zabezpečit funkční příměří, ze kterého by mohlo rezultovat mír, aby se ta situace mohla uklidnit a tak dál. A odborníci na Blízký východ, kterým já nejsem, tvrdí, že tam nebude mír a klid, dokud se mezi sebou nebudou schopni dohodnout Turci, Iránci a saúdští Arabové. A tam Rusko momentálně asi vůči Ankaře i vůči Teheránu má sice silnější pozici, než dejme tomu Spojené státy, nebo určitě než Evropská unie, ale Moskva celá 90. léta říkala, podívejte se, Irán bude dělat jenom to, co my mu dovolíme. Ve skutečnosti, to jsou jaksi zjištění ruských expertů, to bylo tak, že Teherán od Ruska vždycky vzal cokoliv, co mu bylo vhodné, a vždycky, když po něm Moskva něco chtěla, tak řekli, to se nás netýká, s tím nám leste na záda. Čili já si myslím, že nelze očekávat zázračné zlepšení od nikoho, ale ani ne tím pádem od Ruska. Já jsem
který pozvedne pro Rusko státy velké státy, a asi větší, že to své zvětého konfliktu. Jsou ty lidi mají nějakou nějakého toho vlastní stará, který se o ně stará, a to je vlastně stílejší, takže toho konfliktu systému učíme. Určitě je jasně, určitě neuvěřitelně populární. Já osobně pochybuju, že ta popularita je těch 88 a tak dále procent. To si myslím, že ne. Přes 50% bych ale řekl, že 100% ano. Ono se to mimochodem, ono to se to dá odvodit i právě z toho, kolik lidí v Rusku žije na venkově, kolik žije ve městech, kde a proč je jak silná nebo slabá opozice. Čili o tom, že Putin je populární, možná, že nejpopulárnější ruský politik v posledních, řekněme od toho roku 2000, s tím se asi nedá polemizovat. Kdyby ten systém ovšem byl otevřený, tak je otázka, jako jak by to vypadalo. Protože ono není problém být nejpopulárnější, když nemáte reálně jako konkurenta. Jo, jste-li jenom vy, no tak samozřejmě, že budete nejpopulárnější. Tam prostě nikdo jiný není, nikomu jinému, s výjimkou z Juganova, Žirinovského a tak dále, v zásadě není povoleno se objevit a ucházet se o podporu. Putin třeba má jaksi ty spektakulární jako tiskové konference, když 4 hodiny odpovídá na dotazy. No, to by zvládnul kdo se fyzicky udrží na nohou nebo v tom křesle, prostě, no, tak bude odpovídat 4 hodiny na dotazy. Že jo? Jo, to prostě není velký problém. Čili ten obraz Putina, který Rusové vnímají, rozhodně neodpovídá realitě, ale není to tak, že by Putin podporu neměl. Jsem přesvědčen o tom, že ji má, že je vysoká, určitě víc než 50%, ale rozhodně ne 86% nebo něco podobného. Nevím, to by člověk musel ty lidi znát. Já jsem se nedostal k výsledkům žádného sociologického průzkumu. Nevím, jestli tohle to někdo někde mapoval. Já znám lidi, kteří tady u nás třeba studují, takže můžu posoudit nebo posloužit jenom tímhle s tím jaksi konkrétním příkladem. V loňském roce jaksi ukončila u nás studium, protože absolvovala úspěšně, jedna kolegyně, které jsem vedl práci, a ona je etnicky ruská, její manžel Ukrajinec, a kvůli tomu, co se vlastně na Ukrajině začalo dít, tak ona se vlastně úplně rozešla se svou rodinou. To je jedna z těch mnoha rodin, která byla vlastně tímhle tím konfliktem opravdu zasažena. Měl jsem spolužáky, kteří v 90. letech, kteří pocházeli z Jugoslávie, tam to bylo tenkrát taky. V Jugoslávii nebylo nic neobvyklého, že jeden z rodičů byl Chorvat, druhý byl Srb. Prostě a to, co se tam dělo, tak ty rodiny prostě jaksi zlikvidovalo, jaksi, nevím jestli na furt, ale rozhodně na delší dobu. Takže tahle ta moje studentka prostě se vlastně rozešla se svou rodinou jaksi velmi ve zlém, protože jí potom do toho zemřel otec, tak tam jela zpátky a v zásadě dokázala se zbytkem rodiny komunikovat pouze na to téma zemřel nám táta, je zapotřebí něco udělat. Všechna ostatní témata prostě neexistovala kvůli tomu, co se tam dělo. A mám druhou studentku, která je z Novosibirska, její oba rodiče jsou vysokoškolští učitelé, pracují tam na technické univerzitě, ona má sestra studuje ve Švýcarsku, ta studentka studuje u nás tady v Praze. Obě ty holky měly problém s tím, že rodiče je nechtěli pustit zpátky do Evropy, s tím, že by se tam zabijou. No, Evropa samozřejmě může takhle znásilnit a zabijou. Ona se to samozřejmě může stát. Ale rozhodně to není jaksi běžná věc, že tady vylezete na ulici a někdo vás fyzicky zlikviduje a znásilní. Prostě ani Švýcarsko, ani my nefungujeme tímto způsobem, byť se to samozřejmě děje. Mimochodem ve všech těchto statistikách je na tom Rusko podstatně hůř, nežli jsme my, ale přesto, jak si ti rodiče prostě jako jí schovali pás a prostě prohlásili, my tě nepustíme, protože jestliže prostě ty odjedeš do té Prahy, už se nám nevrátíš, oni tě tam znásilnějí a zabijou. A jak říkám, to jsou ty dva konkrétní případy, které znám, zbytek neznám, takže vůbec nevím, bohužel. Pokud
pokud jde o církve, tak my si špatně uvědomujeme, že Rusko je multietnická a multikonfesní země. Dokonce vlastně v důsledku té demografické krize, o které jsem tady mluvil, ono, ten demografický propad je podstatně silnější u etnických Rusů, než u ostatních národů, které v Rusku žijí. Takže podle některých studií ruských demografů kolem roku 2050-60, zhruba v tomhle intervalu, by počet etnických Rusů v hranicích dnešní Ruské federace měl klesnout pod 50% z celkového počtu obyvatel. Budou mít 48-49, celý ten zbytek budou tvořit ta ostatní etnika, která tam žijí. A samozřejmě ne všechna ta etnika jsou muslimská, ale muslimů je tam nejvíc. Mimochodem Rusko má největší muslimskou komunitu v Evropě. Nejsou to jenom Čečenci, Ingušové, Dagestánci na severním Kavkaze, ale je tady Tatarstán, Baškortostán vlastně v Povolží, čili Rusko je z tohoto hlediska namíchané. Mimochodem, pokud jste viděli Svěrákův film Kolia, tak je zajímavý, že ten chlapeček, který tam hrál naší optikou toho Rusa, to byl Tatar. To si tady asi nikdo nevšimnul, ale já jsem zažil od jedné ruské profesorky, ona byla velmi dotčená, jako, co to má znamenat, vy prostě tady jako cpete světu, že Rus je Tatar. No, podívejte se, jak se ten kluk jmenuje, a skutečně ten hoch se jmenoval Andrej Chalimon, a on říká Chalimon, co pak to je ruský jméno? Jo? Takže prostě jako Rusové sami tohle to vědí, jsou na to poměrně jaksi citliví. A ten vývoj je takovýhle. Čili bavíme-li se o církvi, musíme vzít v úvahu islám a musíme vzít v úvahu ruskou pravoslavnou církev. V Čečensku tam vzniká, už jsem tady o tom mluvil, něco skutečně velice zajímavého. Tam vlastně Ramzan Kadyrov v podstatě se dá říct, podřídil to náboženství sám sobě. A on je ten, kdo určuje běh všech událostí, včetně toho, jakým způsobem a proč budou nebo nebudou slaveny svátky a tak dál. Jedna z největších evropských mešit v Moskvě, a když dochází k náboženským svátkům, tak třeba prezident Putin oficiálně muslimy teda pozdraví, říká prostě islám je integrální součást Ruska, prostě Rusko je zároveň muslimské jako křesťanské. No a potom tady máme ortodoxní církev ruskou. V roce 2007 došlo k zajímavému a možná, že podstatnému fenoménu. Po roce 1917 odešla z Ruska řada lidí a samozřejmě součást toho byli i někteří církevní představitelé a založili takzvanou ruskou pravoslavnou církev v zahraničí. A v roce 2007 došlo ke kanonickému a majetkovému sjednocení, znovu sjednocení ruské pravoslavné církve doma a té zahraničí. A oni tomu říkali vasejedině církve, vasejedině duš. To znamená, prostě sjednotili se ty církve, sjednotila se duše ruské. Lidu, která byla teda rozsechnutá v roce 1917, těmi výzvami, které potom následovaly. A měli pocit, že to je jeden z těch okamžiků, na kterém bude možné začít budovat tu novou identitu Ruska, která bude tradiční a zároveň moderní, bohaté a tak dále. To, co vidíme v současnosti, je, že ruská pravoslavná církev je ve všem podřízena státu, což je něco, co vlastně trvá v institucionalizované podobě od Petra Velikého. Čili máme tady sepětí v uvozovkách trůnu a církve. Cokoliv prostě Putin chce, to církev udělá. Počínaje tím, že žehnají zbraním a tak dále, až to, že církevní hodnostáři prostě do svých projevů, ať jsou to nějaké mše nebo cokoliv jiného, tak prostě propagují hlavu státu a tak dále. V Rusku je navíc ještě taková ta zvláštnost, že panovníci Romanovské dynastie, oni teda byli, celá ta rodina vlastně potom byla sakralizována po té, co se tam změnil režim, že jo, ale vlastně oni umožňují, aby byly tvořeny ikony s Putinem a tak dále, jako by to tímhletím způsobem funguje. Takže to byla ta církevní a pak byla ještě jedna otázka. Jo, ten příklon těch... No, já to řeknu takhle. Když se zaměříme na ty dva nejviditelnější exponenty, což je současný a předchozí prezident, tak já u toho současného prezidenta si opravdu nejsem vůbec jist, nakolik on se přiklání k Rusku. Určitě jeho poradce Nejedlý, ten tam má kšefty, takže tam určitě ano, ale nakolik Miloš Zeman to neví. Já myslím, že Miloš Zeman chce být jednička. Takže Čína, nebo Rusko, nebo teďka Donald Trump, je mu to úplně jedno. Prostě to rodeo je hlavně, aby prostě bylo to, že takový ty vtipy, které byly v 70. letech, že je Husák, Carter a Brežněv. Ono to tak nikdy nefungovalo. A tak já myslím, že tam funguje tato představa, že Trump a já. Jo? To, takže jako
u něj osobně, já se domnívám, že to je spíš něco takového dle toho jaksi neidentifikovatelného, ale lidé, kteří jsou okolo něj, minimálně teda jeho poradce Nejedlý, který čertví, jakou má přesně jaksi roli a pozici, no tak tam evidentně nějaké biznisové napojení a jestli tam je vlivové napojení, to nevím, ale víme velmi dobře, že Bezpečnostní informační služba po léta prostě upozorňuje na to, že to, co tady provádějí někteří ruští podnikatelé a tak dále, že to je prostě z hlediska naší bezpečnosti problém, takže já to za problém považuji. A pokud je o Václava Klause, a to je prosím pěkně čistě můj subjektivní názor, se kterým se můžete souhlasit nebo nemůžete souhlasit, Václav Klaus není jenom egomaniak, ale také člověk, který zoufale touží potom být první. No a když zjistil, že prostě Václava Havla nepředhoní v popularitě ve Spojených státech, což by se asi nepodařilo vůbec jaksi nikomu, prostě ta situace, která vznikla, tenkrát byla naprosto jaksi ojedinělá a asi bez ohledu na to, kdo by byl ten druhý, tak by prostě měl v tomhletom ohledu smůlu, tak Václav Klaus podle mého názoru jako člověk, který většinu svého života do té doby prožil ve světě, který byl bipolární, no tak když mu zavřeli dveře do Washingtonu, tak prostě šel do Moskvy a stal se držitelem Puškinovy medaile. Rusky mluví sice o něco líp než Miloš Zeman, který si plete oteplení a topení a tak dál, tak to Václav Klaus na tom přece jenom o něco lépe, ale je evidentní, že jaksi o reálích Ruska toho v řadě ohledech ví zhruba tolik jako o Africe, kde když byl, tak prostě to asi tady je velký horko a neuvěřitelné množství černých lidí, no tak zhruba tímhletím způsobem. Takže asi tak. Takže jestli můžete ještě vrátit k tomu textu a zkusil bych se trošku zaspekulovat, jestli jsme mohli to souhlasit. Tam došlo k obrovským odkladním stavu po sestřelení stíhačky. A potom úplně uvedeči a počas lidí stavu potom na spaskání kluči. A tak mě napadlo, že ten spaskání kluč nesmírně posílil pozici Erdogana. Jestli náhodou tam nebo nějaký lid do Ruska, protože někdo to tam správně stavoval. Jenom spekuluji. Zase, já to nedokážu ani vyloučit, ani potvrdit. Já jsem tyhle ty informace zažil taky. V ruském tisku se říkalo, my jsme Erdogana žádný varování neposílali, ale to, že to napíšou do novin, to samozřejmě vůbec nic neznamená. Takže nevím, možné to je, nedokážu to ani potvrdit, ani vyvrátit. Myslím si jenom obecně, když jste vnesl Turecko, že tady je jeden problém. Turecko-ruský vztahy právě tím, jak v těch posledních, řekněme, 6 měsících prodělali tolik změn, tak to ukazuje, jak šíleně nezdravý je, když se koncentruje moc v rukou jednoho jediného člověka. On to vůbec nemusí být Putin, ale když se podíváte na to Erdogana, je to něco velice, velice podobného. Oni jsou schopní v jednom jediném okamžiku buď to otevřít, nebo naopak zničit obrovské množství příležitostí kvůli svému egu. Systémy, které nereagují tak rychle, ale které jsou predikovatelné, co a proč se děje, jsou z dlouhodobého hlediska vždycky podstatně úspěšnější. Takže já nevím, kam Erdogan momentálně vede Turecko. Myslím si, že Turecko udělalo, řekněme, od těch 80. let neuvěřitelný vzestup ekonomický. Chvilku to vypadalo, že ta ekonomika šlapající velmi dobře bude vlastně podporována i těmi jaksi liberálně demokratickými politickými reformami a že vlastně to vypadalo, že Turecko se objevilo na té vývojové trajektorii, která by z něj mohla udělat tu v uvozovkách evropskou zemi. To v tento okamžik vypadá, že se prostě jaksi řítí kamsi ke všem čertům. Jak moc velké škody Erdogan udělá, nejsem schopen prostě odhadnout. Ale tak, jak jsme právě viděli, ty změny ve vztahu Erdogan-Putin, já si nemůžu pomoct, aniž bych je chtěl přímo srovnávat. Já si vždycky vybavím takovýhle situace Hitlera a Stalina. Jo, napřed byli proti sobě, pak si padli kolem krku, pak zase byla válka. Takže já si myslím, že obecně tohle to je strašně nezdravá věc. Já jenom odpovědám, co je nějakého oblíbeného politika, já jsem to vůbec myslíte tady nebo v Rusku? Jasně. Já to teda řeknu úplně na rovinu. V Rusku bez ohledu na to, kdo by byl nebo nebyl prezident, bavme se o té nejvyšší funkci, podobně jako ve Spojených státech, je zapotřebí si uvědomit, že ten člověk, kdo se ocitne tam na tom vrcholku, bude vždycky hájit jejich zájmy. A
že jo, spousta lidí mluvilo o Borisi Němcovovi nebo o Navalném a tak dál. Ty lidi jsou mimořádně komplikovaní. Otázkou je, kdyby byli u moci, jestli by se chovali nakonec jinak než ten Putin. Jo? Nevím. Ale já přiznám se, mě na Rusku nejvíc zajímá to, jakým způsobem se Rusko chová na zahraničně politické scéně. A tam upřímně řečeno, já jako moc neřeším tyhle ty věci. Rozhodně Putin není můj oblíbenec, pan Zjuganov taky ne. Strašně zajímavá osobnost je ministr obrany Šojgu, což je pravděpodobně nejkompetentnější, řekněme, ten v uvozovkách aparáči, který tam je, člověk, který vybudoval ministerstvo pro zvláštní situace, což svého času bylo jediné snad ruské ministerstvo, které fakt fungovalo tak, jak má ostatně, proto z něj potom Putin udělal ministra obrany. Takže to je rozhodně velmi kompetentní, řekněme, byrokrat. Ale to ještě neznamená, že to je jaksi můj šálek kávy. A pokud jde tady o tu naši scénu, tak asi ani moc teda ne, byť mám volební právo a zatím jsem ho pokaždé aktivně využil. Ale řeknu možná jednu věc, blíží se prezidentská volba, já samozřejmě nevím, jestli ten člověk bude nebo nebude kandidovat, ale kdyby kandidoval Petr Kolář, o kterém se mluví, tak to je člověk, kterému já bych ten hlavně zkoušel. Zde máte spíš jednu novou zajímavý téma, ale když vlastně bolševici popravili vlastně carskou rodinu, tak asi bude nějaký způsob, že se to vlastně stále bude, tak vlastně nějaký samozřejmě malý svět, který žijou vůbec. Nežijou v Rusku. Nežijou v Rusku, do Ruska zajíždějí čas od času, část vlastně té romanovské dynastie, respektive jejich potomků, žijou v Dánsku, část ve Francii, tam jsou jakoby ty v uvozovkách silný, pak jsou různě jinde, protože ona ta dynastie byla Romanov, Holštín, Gotorp, blá, já už se to ani nepamatuju, prostě to bylo strašně komplexní, že někdo z nich byl v Řecku taky a tak dále. Čili ty potomky najdete na různých místech, oni už mnohokrát deklarovali, že nepřipadá v úvahu, že by se vrátili jako na trůn, nebo že by v Rusku byla obnovená monarchie, tím pádem nejsou jakoby nebezpeční, minimálně v tento okamžik pro ten establishment. Na carskou rodinu je tam dneska pohlíženo v zásadě takovým romantickým způsobem, už jenom tím, že teda Mikuláš a jeho potomci byli prohlášeni za svaté, tak jako část věřících prostě je uctívá i tímhletím způsobem. Vzniká obrovské množství filmů, které jsou tam velice populární, které vlastně mají tendenci líčit carský Rusko v takových barvotiskových, ale právě proto strašně jako přitažlivých konturách. Většinou jsou tam ty důstojníci v těch krásných uniformách, nádherné dámy. Teď má jít v Rusku do kin film, který se jmenuje Matilda. Ten film, aniž by ho někdo viděl, tak už vzbudil obrovský vášně, protože pojednává ten film o údajném milostném románku mezi Mikulášem, teda ještě předtím, než se oženil, a jednou prima balerínou tam z Petrohradského divadla, a vzbudilo to neuvěřitelný halo. Dokonce se objevily názory, ten film musí být zakázaný, protože ten film prostě jakoby znesvěcuje tedy osobu panovníka. Takže jak si na tom je asi nejlíp vidět, že oni vlastně nemají úplně jasno v tom, jako co jo, co ne a proč. Ale myslím si, že jestli... Takhle, nezaznamenal jsem žádný silný hlas, který by momentálně osobu, zejména toho posledního panovníka, vnímal negativně. Samozřejmě, že komunisti říkali, jako, že ano, tenkrát zvítězil potom pracující lid, blá, ale explicitně se nevymezují proti panovníkovi. Jsou tam nacionalisti, kteří naopak říkají, že od Petra I. až teda po Mikuláše všichni Romanovci byli zrádci, protože infikovali Rusko západním virem. Jo, nebyli dostatečně srostlí s lidem, oblíkali se jako Evropani, zavedli ty cizí maníry. Či tam je tato skupina, ale ta není jako nějak velká. Takže i tohle je názor, se kterým se tam je možný setkat. Ještě. Tak tam teda a pak vy, prosím. Pásí se vlastně velikosti hranic, ale vládí vlastně nejvýraznější opozice komunistická strana.
To není otázka jenom na Putina, to je otázka na ně pro všechny. Jo? Protože ono se to nedá přesně říct, to rozpor v čase a v prostoru vyvíjí. U Putina víme, že jednoznačně prohlásil, že ten výrok je mnohokrát jako zdokladovaný, že rozpad Sovětského svazu byla největší geopolitická katastrofa 20. století. Zatím spousta lidí udělá tečku, ale ten výrok pokračoval. Jo, on říkal, protože spousta lidí zůstalo za hranicema svých jakoby etnických vlastí, protože se rozpadla obrovská země, protože došlo k poklesu moci, pak byla ta tečka a pak pokračoval dál. Ale rozpad Sovětského svazu byl nevyhnutelný a ten, kdo si jaksi sní o jeho obnovení, je idiot. A teď je otázka, co z toho a proč myslel vážně, jestli vůbec něco z toho myslel vážně a tak dál. Tohle je typická ukázka toho, kdy se něco vytrhne z kontextu a nechá se jenom první část a nedodá se ten zbytek. Ale obecně se dá říct, že spousta lidí v tom bývalém Sovětském svazu a zejména potom v Rusku vnímají rozpad jako chybu. Konkrétně Rusové vnímají Sovětský svaz jako mocnou a vítěznou zemi, to je primárně 45. jako zemi, která byla schopná neuvěřitelných vědeckých, průmyslových a tak dále objevů, to je standardně Gagarin, jako země, která je obrovská, krutá, oni zvládnou ty podmínky prostě jako vydržet, to je třeba stavba Bajkalsko-Amurské magistrály, čili tam jsou tyhle ty věci a samozřejmě jako zemi úspěšnou, zejména pokud jde o sport. Jo? 20-násobní hokejový mistři světa, vítězství na olympiádách ve všech možných i nemožných disciplínách. A tam samozřejmě vidíme tady vidím dáma v publiku, šurtí rukou, já s tím souhlasím, tam potom vidíme, že ten moment, že pro ně je velice často vítězství důležitější než cesta, po které se k tomu vítězství prostě dojde. Ať už se to týká milionů mrtvých za druhé světové války, ať se to týká dopingu nebo čehokoliv jiného. Čili ten vztah vůči Sovětskému svazu je ambivalentní. Myslím si, že výrazná menšina Rusů vnímá Sovětský svaz negativně, třeba kvůli těm zločinům, ke kterým tam došlo. Je zajímavé, že na většině veřejných prostranství v Rusku nenajdete nic, co by upomínalo na ty zločiny. Je třeba zajímavé, že spousta Rusů je pyšná na to, kolik lidí kde zemřelo. Protože čím víc lidí tam zemřelo, tím ta věc je důležitější. Jo, takže najdete prostě, já pocházím od tamtud a tam u nás se v době za Stalina stavěla přehrada a tam zemřelo 350 tisíc vězňů. A to už je něco. Protože ten pochází od tamtud a tam jich zemřelo jen 5 tisíc, to nic není. Jo? Čili to je prostě úplně jiný vztah k tomu, jak číst dějiny, co a proč považovat za důležitý a co ne. To je ta jinakost, o které jsem tady na začátku mluvil. A teď byl dotaz tady. No, já jsem se chtěl tam v rámci geopolitického měřítka. Může v Rusku považovat za mocnost, to určitě, ale vlastně, jaký jsou tam tedy další mocnosti, a jaký je tam ruská postavení, jako první přesně. A jestli můžete dát nějakou prognozu, jak se bude dál. Existuje momentálně, zase může se nám to líbit nebo nelíbit, ale to je všechno, co s tím můžeme dělat. Jediná globální supervelmoc, to jsou Spojené státy. Mají největší ekonomiku, mají největší a nejlíp vyzbrojenou armádu. Ta armáda má obrovský bojový zkušenosti a je schopná globálně projektovat svou sílu. Američani mají víc letadlových lodí než zbytek světa, mají víc letadel a tanků než většina zemí, nebo v některých případech i než ten zbytek světa dohromady. Ta armáda má obrovské zkušenosti. To vůbec neznamená, že její nasazení je pozitivní nebo něco takového, ale prostě oni to umějí, ty vojáci jsou na to cvičení a Američani jsou dneska asi jediní, kdo se můžou rozhodnout a prostě můžou zítra vysadit 30 tisíc lidí někde v Africe. Nebo někde jinde. To v ten okamžik nikdo jiný neumí. Pak jsou silní země, které dokážou a bude pravděpodobně stoupat tahleta jejich schopnost, čím dál tím výraznějším způsobem ovlivňovat své bezprostřední okolí. Tam zatím patří Evropa nebo Evropská unie. Pokud by mimochodem Evropská unie byla skutečně funkčně jednotná, tak máme víc vojáků, podobně dobře vyzbrojených i cvičení a zkušenosti jako Američané, což je docela zajímavá záležitost. Ve světě, pokud jde o jaderné zbraně, což je více. Spousta lidí vám řekne pořád, že jaderné zbraně přísně za to nejsou zbraně vojenské, že to je zbraně politická, ale to je otázka, jak to budeme rozlišovat. Tak pokud jde o tuhletu kategorii, Spojené státy a Ruská federace jich mají nejvíc.
ještě pořád mají jaksi potenciál zničit nejen sami sebe, ale celou tuhletu planetu. Takže tam jako celkem je to ložená záležitost. V tomto ohledu to jsou dvě supervelmoci. Čína mocensky jde nahoru, ale když se podíváte na čínské kapacity, tak samozřejmě, že už by dneska Číňani asi stačili na Jižní Koreu, Tajván, ale furt by to strašně bolelo. Otázka je, jestli na Japonsko, nicméně Čína momentálně řeší jaksi jiné záležitosti. U Číny je fantastický to, do čeho oni se teďka pouštějí. Samozřejmě žijeme v úplně jiných jaksi časových koordinátech, nicméně čínská ambice One Belt, One Road Initiative to nápadně připomíná to, co dělali Britové a Američani typu prokopání Suezu, panamský průplav a tak dále. Dneska nikdo ve světě nemá takhle ambiciózní plán na vlastně vytvoření úplně nových infrastrukturálních propojení, které by měly sloužit nějakým ekonomice. Ta Čína se do toho pustila. Nevíme, jestli se jim to povede, ale v tomhle ohledu je to bezesporu aktér, se kterými je zapotřebí počítat. No a pak jsou ty silné opravdu typicky regionální mocnosti. Turecko, Izrael, Irán na Blízkém východě, Indie v prostoru celého Indického oceánu a Indie samozřejmě má tendenci dostat se mocensky na úroveň Číny. Brazílie, byť tam ty ambice jsou velice ambivalentní, protože za Lula da Silva to bylo něco úplně jiného, než je to v současnosti. Otázkou je, co se bude dít s Evropou, jestli vydrží nebo nevydrží, co se bude dít s euroatlantickou vazbou. Znal bych rád odpovědi, ale bohužel. Já si dovolím dostoupit, pardon, ale s ohledem na zdraví pana doktora. Jak bylo avizován, jsem chtěl jít předtím spát, takže potom dvě hodiny v kuse spát a povídal. Což musím dát neuvěřitelný pan několikrát. A musím to uzavřít. Jak to tak vypadá, hodně Ruska žádná pozitivní zpráva do budoucna není, takže si můžeme to všichni doufat. Nicméně, děkuji dvakrát, vám děkuji za účast.